Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, máme tu pátek, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího vysílání Svobodného vysílače CS. Máme tedy dnes pátek 22. května, svátek slaví Emilové, tady u nás v České republice, Julie a Juliány na Slovensku. A my tu máme pořad Hovory u klávesnice. Vítku, předávám slovo, je to vaše. Tak já ještě jednou zdravím a mluvám se za počáteční zmatky, takže zdravím vás od mikrofonu, vás vítá Vítek u našeho vysílání, zdravím tebe Martine, zdravím všech posluchače a zdravím i tebe VK, začínáme téměř na čas a máme hodně témat, takže doufujeme, že jich zvládneme co nejvíce. Ahoj VK. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás zdravím, dneska začínáme výjimečně skoro na čas, takže to nebudeme zdržovat, pustíme se hned do prvních témat, do prvních aktualit, takže vás všechny zdravím. Já doufám, že tato výjimka bude následně potvrzovat i to pravidlo, které se stane pravidlami pro příští pátky, ale uvidíme. Veřejná výzva k podřezání prezidenta republiky Miloše Zemana není trestným činem, maximálně prý přestupkem s malou pokutou. Naproti tomu za gratulaci afgánským vlastencům v boji proti českým okupačním silám už padla podmínka a státní zástupce chce v odvolání pro autora letáků až 5 let natvrdo. Výzva k trestnému činu na území České republiky proti hlavě státu je bagatelní v porovnání s gratulací afgáncům v boji proti okupačním vojskům podřízených NATO a Pentagonu. Znovu se potvrzuje, že Česko se propadá do hlubokého područí americké moci v Evropě. Tady VK vidíme na tomto případu, že kritizovat některé věci se vyplácí, ale některé mají nebo jiné věci mají naprosto jinou váhu, než by se jim měla přikládat a v podstatě to kopíruje komplet průchod celou českou justicí nebo většinou z nich. Ano, zcela jednoznačně, protože dneska to byla vlastně v podstatě provokace, protože ty rozsudky, jak teda u obvodního soudu pro Prahu 8, tak i u městského soudu v Praze, kde probíhala obě slyšení v obou kauzách, probíhaly současně ve stejný den, bylo to podle mého názoru takhle načasované, aby tím byl vyslán signál veřejnosti, to znamená, je to v podstatě jakési meritum, to znamená ukázka, vyčlenění, poziční ukázání té pozice. Vysmíte toto, co je dovoleno vám, není dovoleno vám. To znamená, že když kritizujete prezidenta Zemana, když na něho nadáváte, když mu vyhrožujete, dokonce mu, když to budou tady citovat, nebo pokud se na to dobře dívám, tak to bylo o tom, že Miloš Zeman je jako Hitler a měl by být v podstatě podřezán jako svině, nebo jako podsvinče, nebo tak nějak to tam bylo, já to citaci teď si nepamatuju úplně přesně. Takže podřezání jako svině, nebo jako podsvinče, to je, a to byla výzva. To znamená, měl by někdo o podřezat prezidenta republiky. No a soud, obvodní soud pro Prahu 8 to označil, že to není trestný čin. Dospěl k názoru, že to možná je přestupek a tudíž celou věc zabalil a poslal ji na městský úřad Prahy 8 k projednání do přestupkového řízení, kde hrozí nějaká pokuta a státní zástupkyně se odvolala proti tomu rozsudku. A odvolala se v té dikci, že jí vadí, že tam nepadla pokuta ve výši 30 tisíc korun. To znamená, to je celé. To znamená, ani státní zástupkyně nedala podnět k nějakému, řekněme tomu, aby řekla, s tím já nesouhlasím, byl to trestný čin, výzva k likvidaci prezidenta republiky, je to velice nebezpečné, vysílá to nějaký signál, který může být zneužit, může být brán jako ospravedlnění k činům následujícím anebo z toho vyplývajících. To je něco neuvěřitelného. Ale ne, státní zástupkyně řekla, že jí vadí jenom to, že soud nedal pokutu. A to je celé. Tak. A mohli bychom říct, tohle to je nějaký problém. To znamená, ten soud je třeba schovývavý k lidem a jejich svobodě názoru.
řekli bychom, je to třeba znak toho, že se česká justice posouvá směrem ke Spojeným státům ve smyslu velmi volně výkladově posuzovat tyto výroky kvůli tomu, že svoboda slova je nadřazená vůči trsnosti nějakých výroků. A někdo, kdo by byl naivní, by tomu věřil. Jenže oni nechtějí, aby vy jste se mysleli, že je to nějaká schovývavost. Naopak, v jeden den kontrastně, to je ten kontrast, v jednom městě v Praze dva různé soudy, jenom kousek od sebe vzdálené, velmi blízko, dva stejné případy jsou projednávány v jeden den. V tom druhém případě šlo o muže, který v roce 2018 v létě rozlepil po Praze několik letáků, kde gratuloval ve smyslu gratulace afgánským bojovníkům za to, že brání svoji vlast proti okupačním vojskům, a bylo to v souvislosti se zabitím těch tří českých vojáků, kteří tam zahynuli při útoku toho Afgánce, který tedy byl nějakým způsobem napojený na Taliban, nebo mělo být napojený na Taliban. Česká armáda se potom pomstila, tam došlo potom k tomu mučení toho jednoho z těch architektů, toho útoku. To byl ten skandál, který potom byl velice rychle zameten pod koberec, to jistě si pamatujete. Proniklo to do českých médií, že česká armáda tam potom mučila nějakého toho Afgánce a tak dále. Byla z toho kauza jakýsi vztek, ale soud, městský soud v Praze dnes vynesl rozsudek nad tímto mužem a tam vynesl rozsudek úplně obrácený. Tam uznal, že šlo o trestný čin napsáním tohoto letáku. Dal tam sice podmíněný trest, to znamená 6 měsíců, podmínka, ale státní zástupce se odvolal a odvolal se kvůli tomu, že s tím nesouhlasí a chce 5 let natvrdo pro člověka, který toto napsal. To znamená dva stejné případy. To znamená, jedná se o otázku svobody slova. V jednom případě je to výrok uveřejněný na sociálních sítích k podřezání prezidenta republiky a druhý výrok uveřejněný taky psanou podobou, ale na papíru a vyvěšený na plakátu nebo na letáku, který byl někde vylepený, výzva, nebo ne výzva, ale gratulace afgánským bojovníkům za to, že tam zastřelili ty tři české vojáky, kteří tam byli na té misi. A dva soudy a dva naprosto diametrálně odlišné rozsudky. To nejsou drobné odchylky soudu, dámy a pánové, aby někdo řekl, že nějaká odchylka. To jsou diametrálně odlišné rozsudky. To jsou judikáty, judikatel, to znamená rozsudky, které jsou naprosto odlišné. V jednom případě soud řekl zcela jasně, není to trestný čin. Jestliže někdo vyzve, ne že řekne, že Miloš Zeman by si zasloužil, aby ho někdo podřízl. Ne, ne, ne. Tam to bylo uvedené tak, že on přímo vyzýval, aby to někdo udělal. To je výzva. Výzva k podřezání prezidenta republiky. To má ještě další souvislost. Všude, kde se nachází chladná zbraň, nůž, tak to má silný rituální přesah do kabaly. Jo, to pozor, to je podtext. To je kabalistický podtext. To je krevní rit. A podívejte se, a on byl označen, že to není trestný čin a byl osvobozen. A osvobozen v tom smyslu, že soud řekl, není to trestný čin a vezměte si to a ať se tím zabývá městský úřad a jde to do správního řízení, do přestupkové komise a tam oni mu dají nějakou pokutu 5 000 korun, maximálně těch 30 000 a tím to prostě hasne a žádný záznam v nějakém rejstříku trestu nebude a nic, prostě každý na to zapomene, nás to nezajímá. Chápete, to je bagatelizace. Na straně druhé, ten samý čin, ale to znamená výrok, který zase jako nikoho ani nevyzývá k ničemu,
protože na tom plakátu nebyla žádná výzva k tomu, aby někdo zabíjel české vojáky, tam byla gratulace těm Afgáncům za to, co provedli. To ani nebyla výzva, to byla gratulace. A tamto soud prostě posoudil úplně obráceně, jako velice něco nebezpečného, a i když tam padla podmínka, tak bylo řečeno, že to je trestný čin. A státní zástupce se odvolal, protože těch 6 měsíců podmíněně mu připadá strašně málo a on chce 5 let natvrdo pro daného člověka. To znamená v jeden den stejné dva případy ze stejného spektra trestného činu a naprosto dva odlišné rozsudky. A teď někdo by řekl, v čem se to rozhoduje, co je dovoleno, co není dovoleno. A tohle to je velmi důležité, to si musíme zásadně vysvětlit a my si to vysvětlujeme vlastně pořád, každý pátek nebo pravidelně v našich vysílání. Ale jak už říkal dříve a už asi před 3-4 lety, několikrát to opakoval i Valerij Pjakin, pokud to posloucháte, proč je Praha tak důležitá? Praha je světovým centrem okultního řízení. Okultní řízení je nejvyšším procesem řízení, který je nadřazený všem priorita. Naprosto všem. Od 1. až do 6. je nadřazen všem priorita. A okultní řízení je plně pod dikcí obou dvou domů, jak tedy dům Sion, tak i dům Jahve, a Praha je centrem. V Praze je dohoda mezi oběma domy o neútočení. To znamená, že se nebude útočit a dlouho to platilo. Dlouho, velmi dlouho. Ta dohoda byla porušena. Od této chvíle, nebo ne od této chvíle, ale tam došlo k určitému rozhodnutí. A to rozhodnutí, to, kdy se to začalo měnit, tak bylo spádem železné opony. Spádem železné opony bylo rozhodnuto, že nebo byla spuštěna tato válka o Prahu. Do té doby byla Praha v podstatě rozdělená na polovinu, to znamená polovina vlivu o něch sionistických procesů řízení a těch takzvaně chasických, to znamená půl na půl. Mluvíme o komunismu, prosím. Bylo to rozdělené půl na půl. A po převratu, po státním převratu v roce 89 začala válka o ovládnutí tohoto okultního centra ve střední Evropě, které je světovým centrem okultního řízení. To je Praha. Ti, kteří se o to zajímají, tak vidí, že to je takzvaná válka nad Jámou, nad Mahrálem, a tyhle ty signály, velmi nebezpečné signály, které přicházejí od pražských soudů, jenom ukazují, že se pokračuje, takzvaně se postupuje mílovými kroky, které jsou velice nebezpečné. Z toho jednoho důvodu, že začínají padat a začínají se vysílat signály, které jsou symbolické, rituálně symbolické, výzvy, takzvané nožové výzvy. Možná znáte výrok Noc dlouhých nožů, když tady v Německu to byla likvidace organizace SA, a má to jakoby, jako jakýsi přesah, ale pozor. Nožové výzvy pocházejí původně z kabaly. To jsou výzvy, které mají biblický původ. Původ to znamená ochota věřícího, ochota otce, ochota matky, když Bůh přikáže podříznout vlastní dceru nebo vlastního syna. To znamená, je to test víry. Jsou nožové výzvy, nožové rity nebo rituály. To je vysoce okultní přesah okultních procesů řízení. A oni ty signály vysílají skrze soudy, skrze kauzy, mezi lidi, mezi zasvědce. To jsou signály. A ta signalizace dneska byla vyslána, že okultní rity jsou povoleny, že je možné používat nože. To znamená, že Miloš Zeman
nemůže se cítit bezpečně v Praze nad Mahrálem. Protože je dovoleno používat nože. Samozřejmě zatím je to v oné virtuální, textové a verbální rovině. Zatím ty nože se používají pouze v psaných textech, že někdo něco napíše a vyzve, anebo v mluvených textech, nebo v mluvených výrocích, že někdo řekne, ten by se zasloužil a tak dále, nožem a tak dále. To není hate speech, mimochodem, to není hate speech, jo? Ano, přesně tak. My jsme ano, hate speech, my ano, jsme nenávist. Přesně tak, všechno, pokud by to třeba bylo mířené na paní Šabatovou, no to vám říkám, to by byl oheň na střeše, to, nebo na někoho jiného z neziskového sektoru, ale když je to Miloš Zeman, tak nic. Je to dovoleno. Je to dovoleno, protože Miloš Zeman se postavil na stranu ochrany Jeruzaléma, na stranu ochrany vyvoleného národa, tedy Zionu. A tím de facto se přímo přiklonil v oné válce mezi že a že na jednu konkrétní stranu. Na jednu stranu těch dvou mlýnských kamenů. To znamená na stranu Jahve. A jelikož Praha se dostává do sféry vlivu domu Sion, to znamená, že bude na Miloše Zemana útočeno a ty útoky budou zesilovat. A vidíte, že české soudy, které jsou pod kontrolou těchto procesů řízení, tedy domu Sion, tak vynášejí rozsudky proti Miloši Zemanovi. Zatím si nedovolí toho člověka úplně osvobodit, protože ještě to není v té pozici a v té fázi, že by to nevyvolalo nějaké tlaky uvnitř gojské veřejnosti. To znamená, zatím se to dá do té pozice, my ho nebudeme trestat, my ho neobviníme z trestného činu, ale my tam necháme to drobné, tam necháme ten přestupek, jakože to byl, že to byl tedy aspoň ten přestupek. Aspoň to. Za dva roky už to nebude. Za dva roky už ani to nebude přestupek, to vám garantuji. Za dva roky od této chvíle budou soudy rozhodovat tak, že je to v rámci svobody politického názoru a za dva roky, za dva, za tři budou soudy rozhodovat ještě benevolentněji proti, nebo řekněme v případech lidí, kteří budou mít tyto výroky proti chasidskému kandidátovi, který je místodržitelem domu Jahve v Praze na Hradě. To znamená, on je místodržitelem. On je, Miloš Zeman je držitelem několika židovských řádů. A mohli bychom říkat židozednářských řádů, abychom byli přesnější. Jedním z nich je, on je držitelem titulu řádu ochránce světla, dále je držitelem řádu bojovníka za pravdu, je členem vysokého zednářského ritu v Praze a to hlavní, on složil slib halachy, to znamená ochrany židovského národa, ochrany Jeruzaléma, jakožto hlavního města vyvoleného národa. To znamená, že on je přímo v této roli, on je držitelem, tedy místodržitelem pozice v Praze nad Jámou, nad Mahrálem, a to je nejvyšší okultní světská pozice v Praze. Pozor, nemluvíme o pozici politické. Víme, že v politickém českém systému tou nejvyšší mocí disponuje asi premiér, který má nejvíce exekutivních pravomocí. Potom jsme mohli říct, že další je předseda poslanecké sněmovny, i dokonce předseda Senátu má více pravomocí, než má prezident. Takže to není o politické moci, není to o politice. Ale co se týče onoho postavení v ritu na oné úrovni, která je světská a která není náboženská a není ani rituální, tak v tom postavení je prezident úplně nejvýše. A vidíte, že proti němu útočí úplně všechna ta média, která jsou pod vlivem onoho globálního systému řízení. A
ať už jsou to různá veřejnoprávní média, nebo jsou to média Zdeňka Bakaly, který je úzce napojený na dům Rothschild, tedy na jeden z největších domů sionistického systému řízení. Ať už jsou to různé neziskovky, které jsou financovány Georgem Serešem, který je opět napojený na dům Rothschild. To znamená, všechny tyto subjekty útočí v jednom taktu, takzvaně unizono, útočí proti Miloši Zemanovi. Proč? Z jakého důvodu? Však prezident nemá žádné výkonné ústavní pravomoci, kromě teda jmenování členů vlády. Oni by mu nejradši sebrali úplně všechny pravomoci a tak dále, ale stejně oni mu nemůžou přijít na jméno. No logicky, protože tam nejde o tu politickou moc. Vůbec nejde. Tam jde o to, že on zkrátka se dal a přidal na jednu stranu v roli, řekněme, Já to dodnes to označuji za krok někoho, kdo se vzhlédl v ochraně, řekněme, vyvoleného národa a přijal to jako za svůj nějaký životní osud. To znamená, mnoho těchto, řekněme, chazarských, řekněme, kádrů. Jistě víte, že tedy Chazaři přijali judaismus a úplně se v něm vzhlédli, tedy historicky zpětně do historie, a od té doby vlastně se tady ten výraz používá pro všechny goje, kteří přijmou židovský rit, buď tedy ten konceptuální, anebo ten okultní, tu jeden nebo druhý, to už je jedno, a začnou tedy buď tedy pracovat na straně Domu Sion, to znamená sionistické procesy převzetí kontroly nad celým světem skrze likvidaci a obětování národa a obětování země judské, to znamená, to je onen talmudický koncept likvidace dnešního území Izraele a zničení Zionu, to znamená vyvoleného národa na území Izraele, zničení a tím naplnění proroctví. A na straně druhé právě zase ochránci, tedy chasický koncept, torický, který zastřešují ti, kteří složí slib ochrany Jeruzaléma a vyvoleného národa. A to znamená takzvanou halachu. Stávají se bojovníky a ochránci vyvoleného národa. Takzvanými halachisty. No a Miloš Zeman je halachista, stejně tak jako mnozí další politici, stejně tak jako Donald Trump, stejně jako halachista je Vladimir Putin. To je naprosto jak ten zásadní vědomostní rozsah, který by měl mít každý člověk, který je na alternativě a který se zajímá tady ty procesy řízení. Takže to říkám jenom, jakoby to opakuji pro ty, kteří nás poslouchají poprvé nebo nemají tady o tom ještě velký přehled. Ale Praha je okultním centrem světového židovského řízení a to, co probíhá momentálně proti Miloši Zemanovi, je opravdu velmi těsivé a nebezpečné. Protože ve chvíli, kdy je dovoleno vysílat takováto slova, to jsou výzvy. To nejsou konstatování, to jsou výzvy. To znamená, máte prezidenta a někdo řekne, jděte někdo a podřízněte tam tu svini. To i kdybyste to řekli o obyčejném člověku s nějakým Frantovi z Horní Dolní, tak je to nepřípustné. A to on to řekne o prezidentu republiky a soud řekne, to je s ničím, se nestal, je to přestupek, dáme to městskému úřadu, ať to projednají v přestupkovém řízení a konec šmitec 20. A tím je to dané. Dámy a pánové. To znamená, pozor, v okamžiku, kdy se vytahují takzvané nožové rity, nožové signály, symbolika nožů ve výrocích, které potom soudy označují za bagatelní, to je nebezpečný proces. To už se dostáváme opravdu do situace, kdy někdo si je tak jistý tím, že přebírá okultní procesy řízení v Praze, že už si může dovolit i takto omlouvat takovéto výroky a takzvaně krýt
jejich autory na straně druhé, přičemž ti, kteří kritizují mise zahraniční, mise české armády, tak ti jsou ostrakizováni a těm hrozí, že půjdou někam si sednout na nějakých 5 let, protože není dovoleno kritizovat nikoho, kdo by ohrozil americké ozbrojené síly a jejich systémy řízení. Protože česká armáda, jistě víme, že dělá fíkové listy americké armádě, to znamená dělá alibi Američanům v Afghánistánu, aby tam Američané nebyli sami. Aby mohli říkat, my tam nejsme sami, my tam máme své partnery, my, to není naše americká akce, to je alianční akce v Afghánistánu, to znamená, aby Američané měli alibi, tak kvůli tomu tam ti Češi a další vojáci z dalších zemí NATO tam jsou. Ti tam nejsou kvůli tomu, aby něco vybojovali. Američani, když něco chtějí, tak si to vybojují sami. Mají na to nejsilnější armádu na světě, mají na to zbraně. To znamená, oni, když něco chtějí, tak si to vybojují. A oni v tom Afghánistánu, zkrátka, jim nikdy, prosím vás. A teď to je důležité, protože mnoho lidí to pořád jakoby nepochopilo. Tak já zkus to prostě zkrátit na hromadu témat. Já to zkrátím, ale je to důležité. Spousta lidí se myslela, nebo dodnes je přesvědčená, že Američané ve Vietnamu prohráli kvůli tomu, že byli vojensky poraženi. Není to pravda. Stejně tak není pravda, že by Američané nedokázali porazit nějaké talibance v pantoflích. To samé platí pro sovětskou armádu v 80. letech, která také odešla s porážkou z Afghánistánu. Tyhle ty porážky jsou způsobené tím, že není politická vůle pro vítězství. To znamená, je důležité válčit a vést válku, než vyhrát válku. To bylo to hlavní. Jsou stejné koncepty řízení. Američané nikdy neměli za cíl vyhrát válku v Afghánistánu. To nikdy nebylo cílem. Cílem bylo udržet tam chaos, aby bylo možné produkovat opium pod kontrolou CIA. Ví to všichni. Ví všichni, že po vtrhnutí americké armády do Afghánistánu se hlavní linka distribuce opia přesunula z takzvaného kantonu, nebo řekněme Afghánistán, kanton, dolů, do jihovýchodní Asie a potom tam odtud do světa se to přesunulo a změnilo. Po vstupu amerických vojsk a jejich bratří se distribuce opia začala transportovat přes země bývalého Sovětského svazu, přes Ukrajinu a přes evropské spojence dál do světa. Noční transporty obrovských nákladů opia za garance bezpečnostních služeb evropských zemí, distribuce, všechno pod kontrolou CIA, takzvané Black Ops, černé operace. Proč myslíte, že různí šéfové tajných služeb si jezdí do Langley přebírat zlaté plakety Tenetovy ceny za collaboration, pro boha? Nemůžete být tak naivní. To se nedostává zadarmo za pěkné oči, za pěkná kukadla. To je za zásluhy. Za zásluhy pro CIA. Tak obrovské zásluhy, ve kterých se točí miliardy dolarů. Miliardy. A snad si nemyslíte, že miliardy se vydělávají někde nějakým chráněním nějakých národních zájmů, aby Rusové někde nešpehovali nějaké telefony nějakým českým poslancům. Tam se jedou jiné kšefty. Proto je tak důležitá ta operace v Afghánistánu. Proto tam neustále všichni schvalovali navyšování misí. Veřejné tajemství, co se tam dělá. Za to se zabíjí lidi, kteří by vynesli informace ven. Takže já jenom říkám, že musíte si uvědomit, že v téhle chvíli, když se bojuje jak na koronavirové frontě, tak i v Praze o zajištění okultních procesů řízení, tak už se neberou rukavičky. Soudy už otevřeně povolují vyhrožovat chasickému kandidátovi na Pražském hradě nožem. To je výsledek současných procesů řízení. Takže já bych tady to ukončil a pustíme se do dalšího tématu.
Německá ekonomika se řítí ke dnu a vezme sebou český průmysl. Berlín očekává největší ekonomickou recesi od roku 1929. Unikla tajná interní studie KM4 odhaluje, že cílem dosud neznámých zahraničních sil schovávajících se za dezinformací o COVID-19 bylo rozbít nejenom Evropskou unii, ale především německý průmysl. Skandální analýza, kterou nechal vypracovat šéf krizového štábu Stefan Kohn, vznikla ve skutečnosti v řadách německého průmyslu a v tajné službě BND. Koronavirus napáchá na německém zdraví daleko menší škody, než jaké vzniknou politickými a antiekonomickými opatřeními německé vlády kvůli této zmanipulované virové hysterii. VK nasvědčuje všechno tomu, že se tak opravdu stane v nejbližší době v rámci této zprávy, když tedy přikročíme k tomu, o čem ta zpráva pojednává, v jakém časovém horizontu by se to mělo začít vyplňovat, tyto scénáře? No, tyto scénáře se začnou naplňovat okamžitě, jenom ve chvíli, kdy bude vlastně rozhodnuto, že jednotlivé země, které se budou účastnit těchto procesů, takže budou nastaveni do některých, řekněme, struktur přerozdělování především uprchlíků, protože to je důležité. Nebude tolerováno to, že uprchlíci zkrátka jsou jako odmítáni. Mluvilo se teď v poslední době v Bruselu, oni měli tu telefonickou, nebo to byla Skypeová konference, mluvili o tom jednotliví premiéři zemí mezi sebou, jakým způsobem teda se budou zase řešit otevření hranic nebo otevírání hranic postupně a tak dále a tak dále. A oni vlastně nechali nebo chtěli mít ty hranice zavřené kvůli tomu, aby tam nebyli lidi, aby nečuměli na ty autobusy s těmi migranty, kteří jsou vlastně přiváženi. To byla teď kauza, tady někdo natočil, jak prostě přijíždí dva autobusy přes zavřenou hranici, to bylo z Francie, a že tam prostě jako byli nějaký prostě tady ty migranti a že to prostě jakým způsobem se to řeší a ono to vybublá, probublá to na veřejnost, ale to jsou procesy, které jsou zkrátka dané. Jsou dané procesy a já jsem to říkal několikrát, že setrvání v Evropské unii pro jakoukoliv zemi je podmíněno tím, že se bude chtít integrovat do struktur naprosté likvidace a zkapalnění a rozpuštění veškerých národních států v obrovském multinárodním tavícím kotli Evropy, kde nebudou naprosto žádné hranice, vůbec nic, nebudou národní státy, nebudou národní vlády, nebudou národní rozpočty, nebudou národní daně, nic takového, všechno bude centrální, všechno bude nadnárodní, všechno bude organizované z Bruselu, samozřejmě, že potažmo z Berlína, ten Brusel je pouze proxy, zástěrka pro no, řekněme, ony ty procesy, které spíš vycházejí zase z těch zlože z těch v Berlíně a potom ty všechny ty laputě a tak dále. Takže to my jsme se zacházeli do dalších detailů, ale důležité je to, že kdo ovládá okultní procesy řízení, tak podle toho potom Evropa dále se bude rozvíjet. Zatím to bylo tak, že rovnovážný stav znamenal, že ruské zájmy, čínské zájmy i zájmy Londýna, potažmo tedy Spojených států, protože ten Londýn hraje ústřední roli, Spojené státy jsou až jenom takový ocásek daleko, daleko za Londýnem a za domem Rothschild. Někdo dává do rovnítko mezi dům Rothschild a Rockefellery. Rockefellery to jsou poskoci domu Rothschild. Rockefeller, když začínal svoje impérium, svůj biznis, jako elef, jako nula, jako tupý naivka, tak si půjčil peníze. Hádejte u koho? No, Rothschildovy banky. Takže nemůžete dávat rovnítko mezi Rothschildy a Rockefellery. Rockefeller je žák Rothschildu. To znamená, nikdy nedávejte rovnítko mezi Rothschildy a Rockefellery. Ano, oni oba dva začínají na stejné písmenko, že jo? Rockefeller a Rothschild, ale nedávejte mezi ně rovnítko, to byste jenom přiznali naprostou tupost a nechápání konceptu. To znamená, to je něco podobného, jako když někdo dává prostě
rovnitka, já nevím, mezi, by někdo řekl, oni mluví oba dva, nebo mluví německy a mezi Rakušany a Němce byste dávali rovnitko. To, je prostě, to jsou úplně dva různé národy, mentálně úplně někde jinde. Úplně hodnotově jinde. Rakušáci jsou úplně někde jinde, než jsou Němci. A konec konců nemusíme chodit do tady těch, řekněme, prostorů. Můžeme se podívat na Českou republiku. Máte Čechy, máte Moravany, máte Slezany a teď někdo by říkal, budeme dávat mezi ně rovnítka. To je taky chucpe. Úplně stejné. Takže tohle to jenom jako ukazuje na to, že proces, který probíhá v Evropě, je rozvrstvený do několika úrovní. Ta hlavní úroveň, která je viditelná, to je korona proces, ten vidíme momentálně, že je velice efektivní, je využívaný na kontrolu obyvatelstva, na prosazování kontroly, špehování obyvatelstva, na omezování pohybu, na omezování stýkání se lidí mezi sebou, to znamená, to je to, co je takzvaně pro ně žádoucí, to je ten viditelný proces, ale to, co není viditelné, to jsou ty okultní procesy vysokého řízení, kde v Praze jsou vysílány velice nebezpečné signály, ze kterých se mi dělá úplně špatně a víte, oni si to můžou dovolit, protože Miloš Zeman na tom zdravotně opravdu není dobře. Není třeba si nic nalhávat a jistě jste zaregistrovali, že na tom není dobře po zdravotní stránce, že tam jsou nějaké ty problémy, ale jakmile víte, v tomhle tom to je těžké. Jakmile se stanete ochráncem, stanete se halachistou, jakákoliv slabost, kterou oni vycítí proti vám, tak vás zničí. Úplně zničí. Jakoukoliv slabost ukážete, okamžitě to proti vám použijou, začnou padat výzvy, začnou lítat nože, začnou lítat kulky, zkrátka zničí vás, zlikvidují vás úplně. Proto to nejhorší, co se může stát, že někdo prostě ukáže slabost, když je v roli halachy, to znamená, nebo když je halachistou. To by bylo zase na jiné diskuze, ale má to velké přesahy, protože v téhle chvíli už se nemluví vůbec ani o tom, jestli se, já nevím, budou lidé sledovat nebo budou sledováni podle mobilních telefonů nebo podle podkožních čipů nebo podle platebních karet nebo nějakým jiným způsobem nebo kamerami na ulicích, ale teď jde o úplně daleko vyšší a jiné procesy. To znamená otázka, co se stane s jednotlivými národy, jestli ženy gojů budou mít právo dál na této planetě rodit děti. Jestli bude rozhodnuto úplně degenerativně zlikvidovat bílou rasu, úplně ji zneplodnit na páté prioritě řízení pomocí nových technologií, nových sítí, 5G sítí, takzvaně indukovaně, to znamená úplně zlikvidovat, úplně zničit a zlikvidovat. To se rozhoduje právě na těch vysokých procesech řízení na okultní rovině, kde probíhají rozhovory o tom, co dál. Tam se rozhoduje. Na nižších, pozor, na nižších prioritách, první priorita, šestá na těch řídících, ano, tam se rozhoduje o tom, jak co udělat. To znamená, jak udělat to, co je třeba udělat. To jste si možná všimli, nebo možná vám to nedošlo, ale první a šestá priorita řízení je o tom, jak udělat to, co se má udělat. Je to jakoby kuchařka. To znamená, jak udělat. Ale na vysokých procesech řízení, na okultních, se rozhoduje samotný koncept, co. Ne jak, ale co se udělá v nejbližší době. Proto je okultní proces řízení tak důležitý. Je nejdůležitější, protože všechny ty nižší procesy řízení od jedničky do šestky jsou pouze procesní. To znamená, bylo rozhodnuto nahoře v okultních procesech řízení a teď dole od jedničky do šestky musíme si rozhodnout, na jaké prioritě to, co nahoře bylo rozhodnuto, teď uděláme. Jak? A
Tohle to vidím, že je problém i u mnoha lidí na alternativě, že zaměňují příčinu za důsledek. První a šestá priorita jsou důsledky příčiny. Ta příčina vzniká v okultních procesech řízení nahoře. To znamená v konceptuální nebo v okultní rovině obou domů. Domu Sion nebo domu Jahve. A mezi sebou se řežou. Tam se používají nože, tam se používají střelné zbraně, chemické zbraně, radiofrekvenční zbraně. Mezi sebou se zabíjí, ale ne oni, ale jejich pěšáci na šachovnici. Je to jako šachovnice, kde sedí dva proti sobě a mezi sebou bojují. Ti, kteří rozhodují, to znamená ti, kteří táhnou těmi figurami, to jsou ti hráči, ale nezabíjejí se mezi sebou, ale likvidují si figurky, které jsou na šachovnici. Ty figurky padají jejich rukama. A to je koncept onoho řízení. To znamená podřízených národů, gojských národů, kteří jsou pěšáci na té šachovnici a oba domy těmito pěšáky táhnou. Stejně jako táhnou Donaldem Trumpem, táhnou Vladimirem Putinem, Milošem Zemanem, táhnou panem Petříčkem, panem Pochem, panem Babišem. Každým tímto politikem táhnou na té mocenské šachovnici. A když jim to vyhovuje, nějaký konkrétní mocenský tah, tak tu figuru nechají padnout, aby z té hry vypadla. Konec. Obětují. To znamená, tam se to řeže, na té mocenské šachovnici. Tam teče krev, tam padá ta, řekněme, figura mocenská, která je viditelná, ale nikoli v ten, který stojí nebo stojí za tou deskou hrací nebo sedí na té židli a který táhne jednotlivými těmi tahy a dává příkazy tou rukou. Ty teď půjdeš sem, ty teď uděláš to a tady teď se posuneš na toto pole a tady ohrozíš zájmy protivníka. A ten protivník, který sedí naproti, udělá protitah a posune procesy řízení z jiného pole šachovnice na jinou postavu, na jinou figuru, kterou vyhodí z šachovnice a dojde ke kontraprocesu. Proto vidíte, že na mocenské šachovnici na jedné straně přijde úspěch pro ruskou diplomacii, to znamená má úspěch ve Venezuele, kde znehodnotí Američanům provedení státního převratu a i hned přijde protiútok a odveta proti ruským zájmům. Kde? No, tady v Německu. Zablokování a další komplikace pro dostavbu Nord Stream 2. Jako na odvetu, jako na zavolání. Jenom pár dní poté, po tom průseru ve Venezuele, přišla protiodveta, proti chasidu. Chápete? To jsou tahy na té mocenské šachovnici. Je to obrovská zuřící válka mezi Ž a Ž a jsou tam tahy a protitahy. A umírají přitom lidé a teče přitom krev a my, když o tom hovoříme, tak lidé na to koukají jako s otevřenými ústy, jako o čem se to vlastně mluví a ve skutečnosti to jsou právě ty skryté procesy řízení, které nevidíte, které nejsou nějak nikde deklarované a my je pouze tady odhalujeme, za což nás nenávidí a nenávidí nás takovým způsobem, že by nás chtěli zlikvidovat, ale zatím k tomu používají jenom různé trapné, zatím tedy takové zvláštní procesy jako delistování, unlisting. Jistě jste možná zaregistrovali, že v polovině týdne nám YouTube schovalo záznam našeho pořadu s Vítkem minulý týden. Jsme to zjistili. Sice to nebylo smazané, to video, ale musíte si ho přímo ručně najít tak, že půjdete k Vítkovi na jeho kanál, to znamená na Tapin Studio na YouTube a tam to video je z toho pátku 15. pátku. Ale ve vyhledávání není. Ve vyhledávání na YouTube ho nenajdete, je takzvaně unlisted. Je delistován. No, protože tam zazněly samozřejmě nějaké ostré výroky, nepohodlné výroky v tom pořadu a tím je to dané.
A protože pořád se někdo jako diví, jakože, že jak je to možné, proč se to děje, no tak když zaznívají takovéhle informace, tak to někomu je nepohodlné. No samozřejmě. Jistě. Takže já tady to jenom uzavřu, máme spoustu témat, pustíme se do dalšího, no a budeme mít za chvíli přestávku, dáme se potom přestávku nějakých 6 minut, ale myslím si, že ještě nakousneme ještě jedno téma. Jasně, ještě jedno téma stihneme, já jenom uvedu k tomu kanálu YouTube, že o tom jsem ani vůbec nebyl informován v rámci e-mailu ani nějakého strajku nebo něco na stránce, že bych měl nějaké upozornění, varování, notification, nic takového jsem tam neměl. Jo, vůbec nic, absolutně, a taky jsem koukal na to s otevřenými ústy, když jsme se právě bavili, komunikovali jsme právě o tom, že bylo unlisted to video z minulého týdne a prostě na vyhledávači YouTube v rámci search, tak není možné ho najít. Takže to byla taková docela zvláštní věc, že oni to dělají tak jako pokoutně, podloudně, že ani toho správce, admina toho kanálu vůbec neinformují o tom, že něco takového je prováděné. Možná to je první varování, uvidíme. Oni tomu říkají silent pen, tiché zabanování toho videa, takže lidi si to najdou, pokud chtějí, tak si to najdou, no a pokud si to nenajdou, tak si to nenajdou. Tak, půjdeme na další téma, ještě máme zhruba 9-10 minut, by oko. Americké laboratoře Moderna oznámily vytvoření plně funkční vakcíny proti COVID-19, jenomže v pozadí se skrývá někdo úplně jiný. Moderna je totiž financovaná tajemnou agenturu americké armády DARPA z rozpočtu Pentagonu a z grantů nadace Melindy a Billa Gatesových Melinda a Bill Gates Foundation. Laboratoř navíc úzce spolupracuje se třemi největšími výrobci vakcín ve Spojených státech, se společnostmi Merck, AstraZeneca a Vertex. Pokud bude vakcína schválená, půjde o první RNA syntetickou vakcínu na světě, která v lidském těle bude sama vyrábět virové proteiny COVID-19, ale bez schopnosti množit se, čímž se má aktivovat imunitní odezva. Vakcína ale může obsahovat i jiné a skryté šablony RNA a buňky podle nich začnou vyrábět naprosto nepředvídatelné proteiny v těle. Zkusme si to VK vysvětlit ještě do konce této hodiny tak, aby tomu rozuměli i lajci. Co se odehraje tedy v lidském těle v rámci této vakcíny? No tak velice zkráceně, jednoduše. Ta mRNA nebo modifikovaná RNA nebo takto message RNA. De facto je to RNA šroubovice, která nese zprávu a tou zprávou je právě programovací informace, která má nastartovat uvnitř buňky, do které se tato nebo tento část nebo tato částice viru se dostane, tak tam má nastartovat budování úplně nových v podstatě odezev a nových látek, to znamená, je to systém na výrobu samotných vlastně částic, stavebních částic jednotlivých buněk. Je to zásadně odlišné od toho, co vlastně používají dnešní vakcíny, to znamená, dnešní vakcíny se snaží do těla buňky dostat pomocí nosiče oslabený model viru, který způsobuje nemoc, to znamená, je to třeba virus, já nevím, chřipky nebo virus koronaviru, dostat ho dovnitř buňky, který a ta buňka začne vyrábět a začne si vlastně vytvářet proti tomu oslabenému viru protilátky. No a tady ta technologie mRNA je v podstatě změněná v tom smyslu, že namísto toho, aby se dovnitř buňky zanášela oslabená verze viru, nebo řekněme té dané nemoci a toho viru, který ji způsobuje, tak místo toho se do buňky vnáší mRNA šroubovice, která obsahuje mapu, nebo bychom mohli říct plánek na výrobu proteinů, které jsou charakteristické pro daný virus. To znamená, jako kdyby, a to je potom reakce a odezva toho imunitního organismu, kdy ten organismus najednou začne zjišťovat, že v těle se objevují proteiny, které odpovídají viru, a protože jsou neschopné se množit, tak imunitní systém je napadá a dokáže si na ně
vybudovat imunitní odezvu, to znamená, to je ten model toho fungování. Jenže tahle technologie může potenciálně nést obrovské riziko a to riziko spočívá v tom, že je to technologie, která je úplně nová, je neodzkoušená a pokud tenhle ten lék proti koronaviru, nebo lék, vakcína proti koronaviru od společnosti Moderna, to, pokud by byl schválen, tak se stane první vakcínou na světě, která je založena na technologii mRNA. A není to vyzkoušené a není to dlouhodobě otestované. A k čemu to může vést? No, jedna z hrozeb, která je zvažovaná, že by mohla nastat, tak je to, že jestliže imunitní systém zjistí, že zdravé buňky, úplně zdravé buňky vyrábějí proteiny, které jsou zhoubné, to znamená proteiny virů, tak místo toho, aby si imunitní systém vytvářel imunitní odezvu na ty vypouštěné a vyráběné proteiny, které vystupují z těch buněk a potom vlastně zaplavují ten organismus, tak místo toho ten imunitní systém může začít napadat ty zdravé buňky, protože je bude považovat za zdroj, za továrny na výrobu viru, respektive může ten imunitní systém se takzvaně nechat zblbnout, že si začne myslet, že všechny zdravé buňky uvnitř skrývají viry, které nutí buňku produkovat virové proteiny. To je ta největší hrozba. A co je ještě větší hrozba než toto, je, že pokud lidé budou vakcinováni a budou očkováni těmito vakcínami, tak pomocí technologie mRNA nikdy nemáte jistotu, že v té vakcíně jsou plány v těch RNA upravených šroubovacích jenom na výrobu proteinů toho daného viru. Protože v zájmu určitých, řekněme, procesů řízení na páté prioritě, to znamená chemicko-biologické řízení, někdo bude mít například nápad, bude mít snahu do těch vakcín přidat ještě jiné plány, aby ve vašem těle se například vyráběly proteiny, které jsou charakteristické a typické pro nějaké typy reakcí nebo protireakcí v organismu, které vedou například k pohlcování nějakých částic v těle. Například proteiny, které na sebe vážou kovy v těle, jsou takzvané metalové nebo řekněme metalické proteiny nebo metalproteiny, které na sebe vážou kovy, ať už jsou to stopové prvky železa, zinek v těle a tak dále. To znamená, vážou na sebe a tím způsobují nějaké charakteristické odezvy organismu, jestliže tělo se například dostane do blízkosti nějakého frekvenčního elektromagnetického spektra, kdy se například v uzlinách člověka začnou kumulovat tyto proteiny a začnou třeba způsobovat nějakou imunitní reakci v těle nebo nějakou nemoc, na kterou potom je možné znovu zákazníkovi prodat vakcínu anebo lék. A nebo jiný účel. Můžou to být řetězce RNA, které budou obsahovat v té vakcíně plán na výrobu proteinů, které naopak třeba jsou charakteristické pro vyvolání odezvy vnitřních orgánů, které produkují některé hormony. To znamená třeba na vyvolání vyšší produkce estrogenu nebo vyšší produkce jiných typů hormonů. Třeba můžeme si naprosto vymyslet, že by došlo k výrobě proteinů, které blokují produkci inzulínu ve slinivce. To znamená k indukci nárůstu cukrovky u určité populace. A tím vytvoření obrovské poptávky po farmakologických přípravcích, obrovský zisk toho, že například ve společnosti o 0,5%, to je zanedbatelné, řekne někdo, o 0,5%, to není podezřelé hlavně, o 0,5% vzroste počet diabetu. Nikdo to nedá do souvislosti s tou vakcinací.
proti chřipce nebo proti koronaviru. Nikdo. Ale to 0,5% v populaci světové znamená třeba, a teď řekneme, že já nevím, třeba v Severní Americe a ve Spojených státech, aby jsme to třeba jenom omezili jenom na Spojené státy, kde je 300 milionů obyvatel, tak v podstatě byste si jenom řekli, že máte, já nevím, 1,5 milionu pacientů, někde by se vzalo 1,5 milionu pacientů, kteří by najednou narostli a máte 1,5 milionu více zákazníků. To znamená, pacienti by takzvaně se jenom kumulovali z onoho, já nevím, z toho spektra toho 0,5%, že najednou by měli všechny farmaceutické společnosti o 1,5% populace více nemocných a mohli jim prodávat více inzulínu a více léků proti diabetu a tak dále. To znamená, tím by dokázali ovlivňovat poptávku po jednotlivých produktech farmaceutických společností. De facto tímto by bylo možné vyrábět si pacienty na zakázku populaci. A to je, někdo by řekl, to je přece naprosto neetické, to je naprosto skandální, no ale ve Spojených státech už to tak funguje. Ve Spojených státech před zavedením vakcinace proti chřipce v 50. letech prakticky neexistovaly žádné epidemie Alzheimeru. Nebyly tam žádné diabety, žádné nárůsty, nebyly tam, hlavně tam nebyly žádné alergie, které jsou vůbec alergie ve Spojených státech u populace je enormní. Nikde na světě není tolik alergických lidí na něco alergického, berou tolik prášků, jako v americké populaci. No a koho to živí? No americkou Big Pharma. To je naprosto logické. To znamená, oni si vyrábí své vlastní pacienty, no a něco k tomu používají. Používají k tomu vakcinační programy. Proto si nemůžete divit, jakože Bill Gates si kupuje novou vilu za nějaké 40 milionů a že navrhuje vakcinační programy a povinné očkování a různé covid pasy, protože to samozřejmě sype obrovské peníze. On nemá žádné lékařské vzdělání. On je programátor bývalý. On nemá žádné vzdělání, aby mohl nějakým způsobem rozhodovat o nějakých velkých světových vakcinačních programech. Je to úplné chucpe. To je úplně jako kdyby se Švec, který šije boty a může být třeba odborník na šití bot, jako kdyby se vyjadřoval k operacím kardiochirurgů a radil by doktorům, jak mají operovat srdce. Prostě to je úplné chucpe. Ale víte, ono to funguje, protože jemu stačí, že on je filantropem, on sponzoruje farmaceutické společnosti a ten, kdo financuje a ten, kdo kontroluje peníze, ten rozhoduje. I kdyby to byl jenom nějaký vrátnej odvedle a financoval všechny tyhle projekty, tak on bude mít to hlavní slovo. Takže společnost Moderna, že přišla najednou k nějaké látce a najednou jakože má prostě funkční vakcínu na koronavirus údajně, tak jenom se ukazuje, že zaprvé byli na to připraveni, věděli přesně, co hledají. Ta rychlost, ta odezva je neuvěřitelná, což jenom potvrzuje, že virus pochází z největší pravděpodobností z laboratoře Fort Detrick v Marylandu. To by bylo na jinou diskuzi, byl o tom článek i na Aeronetu, takže si to můžete přečíst. Každopádně každému já si myslím jasné, že to, co rozhodně by dneska nikdo neměl dělat, je jít a nechat se dobrovolně očkovat. Takže já bych tady to uzavřel, máme 20.05, dáme si nějaký 6-7 minut přestávku, no a potom se pustíme druhou hodinu do dalších témat. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích.
Takže můžeme pokračovat. Je to vaše. Tak jdeme na další téma, které tu máme připravené v rámci druhé hodiny, budou vaše telefony, druhé hodiny máme tady další téma s celkem asi 6 nebo 7 témat, takže se pokusíme to stihnout toho co nejvíce. Americký Fed publikoval zprávu, že americké HDP pokleslo meziročně na 35% v průměru, jenomže bez započtení vlivu a důsledků krize COVID-19. Prognostická divize Fedu z Atlanty tak de facto odhalila, že virová krize může být úmyslně vyvolaným obětním beránkem amerických bank, na koho svalit vinu za největší nastávající ekonomickou krizi ve Spojených státech od velké krize ve 30. letech minulého století. Na koho by se svalila zodpovědnost za vypuknutí další velké ekonomické krize, kdyby do Spojených státech nepřišel spásonosný koronavirus a s ním i pandemický folklor, karantény a zavírání obchodu. A v podstatě tohle je otázka i další odpověď, že koronavirus v podstatě přišel v pravou chvíli, v pravý čas a můžeme na něj svalit vlastně všechny ekonomické poklesy, hospodářské poklesy nebo respektive ekonomickou krizi, která by přišla i nebýt koronaviru. Koronavirus je jakýsi štít, na který to můžeme všechno svést. V podstatě teď se to provalilo úplně natvrdo na veřejnost. Ano, je to naprosto zásadní, protože GDP Now, což je vlastně prognostická divize amerického Fedu z Atlanty, tak vlastně uvedla tyhle ty čísla, nebo tahle čísla, a z nich jasně vyplývá, že americký národní produkt HDP se už od vlastně konce roku 2019 hroutil záporných čísel de facto samovolně, úplně samostatně. A proto koronavirus je spásou, a nejenom zdaleka, jenom, nebo nejenom pro Spojené státy a pro jejich ekonomiku, ale je to záchrana především pro Evropskou unii, no a je třeba teda říct, že především pro Německo. Protože my jsme o tom hovořili už minulý rok, několikrát jsme to tady nakousli, ale německá ekonomika nebezpečně zpomalovala celý minulý rok. To jako však si pamatujete, jak minulý rok v létě měla Angela Merkel velké problémy. Dokonce pronikly tady do médií informace, že ona jeden čas zvažovala úplně rezignaci. To bylo vlastně minulý rok na jaře, tak zvažovala, že úplně jako odejde z politiky a nakonec teda jí prý předmluvili, aby jako dojela svůj kancléřský mandát do konce, ale to vůbec nebylo nijak jednoduché. A teď najednou kouzelným proutkem po koronavirové krizi její popularita je opět vysoko, CDU znova je na výsluní, všechno kvůli krizovému řízení, ale především německá vláda má na koho svalit krizi. Koronavirus. A tohleto teď budou realizovat všechny ekonomiky na světě. Včetně té české, která už s tím začala, mimochodem. To znamená, pokles, jakýkoliv pokles ekonomiky bude svalen na koronavirus. Řekne se, je to kvůli koronaviru. Proto naše ekonomika klesá. Koronavirus. Že se zdražuje v obchodech. Ano, je to kvůli koronaviru. Že se propouští, je to kvůli koronaviru. Že lidé málo nakupují, je to kvůli koronaviru. Zvyšující se inflace, je to kvůli koronaviru. A přitom, když si nalijeme čistého vína a odmyslíme si koronavirus, tak zhruzo zjistíme, že ty samé procesy by probíhaly i bez toho koronaviru. Kdyby teď žádný virus nebyl, by probíhaly stejné procesy. Propouštění lidí z fabrik, zvyšování inflace, zavírání podniků, lidé přestávají nakupovat. To znamená, ty procesy by úplně probíhaly úplně stejně. A ta data z Fedu to pouze potvrzují. To znamená, teď je otázka, jestli dřív byla slepice nebo vejce. Jestli koronavirus je dopředu, nebo byl dopředu vymyšlen na zakrytí světové obchodní krize, anebo je důsledkem
tedy koronavirus nebo krize je důsledkem toho viru. To znamená, jestli dřív byla slepice nebo vejce. Jestli co bylo dřív. No a všechny informace, které přicházejí, nás přesvědčují o tom, že někdo měl zájem o to, aby ten virus se všude rozšířil. A proč? Z jakého důvodu? Když v lednu se začaly objevovat v Číně první případy a začalo to být vážné a začaly koncem ledna přicházet děsivé záběry z Číny, co udělala Evropa? Co udělali Spojené státy? Naprosto nic. Nechali otevřené letecké linky, nikoho nekontrolovali a nechali lidi lítat. To znamená, chtěli, aby se to rozšířilo. Chtěli. Mermomocí. No, povedlo se. Virus se rozšířil do Evropy, rozšířil se do Spojených států, začal napadat tedy údajně hlavně staré lidi, ale to není důležité. Je úplně jedno, jestli ten virus se jmenuje koronavirus, nebo je to SARS, nebo je to nějaký moribundus, nebo se to jmenuje úplně nějak jinak. O to vůbec nejde. Platí i v těchto, řekněme, procesech řízení na páté prioritě, na chemicko-biologické. Platí, vždycky sledujte stopu peněz. Co se dělo v té inkriminované době? No a my to víme. Když přišel virus a ještě nikdo, vůbec nikdo neumírá, tak najednou všechny vlády, všech evropských zemí, včetně Spojených států, naprosto poslušně začaly likvidovat a ničit své národní ekonomiky jako ta největší prasata a dobytkové, jaké si můžete představit. Jako kati vlastních národů. Samozřejmě, že Trump se tomu vzpíral velmi dlouho, potom musel stejně uhnout, musel stejně vstoupit, protože víme proč, z jakých procesů, z jakých důvodů. On je tam v obrovské přesile a především je důvod je v tom, že on naprosto netuší, co se děje. To je to nejhorší. Kdyby byl jenom oslabený, tak to by bylo super. To bychom řekli, on je kádr, on tomu rozumí, ale je poslabený, ale ne on. Opravdu, on neví, která pije. To by bylo na jinou diskuzi, tomu si možná dáme téma příští týden, ale on prostě neví, netuší. Ale všechny státy dobrovolně zařízly své ekonomiky. A když to s takovou vervou udělala ta naše Fräulein, teda jako Merkelová, tak okamžitě bylo jasné, že nejde o žádný moribundus. Naprosto nejde. Jim jde o jednu jedinou zatracenou věc. O zamaskování mohutné, obrovské celosvětové finanční krize, kterou oni potřebovali na něco hodit. Na někoho to svalit. Na koho? Na co? A přišel spásný moribundus. Přišel virus, na kterého se svalí úplně všechno. To, že neprší, se dá na virus. To, že prší moc, se svede na virus. Úplně všechno se dá svést na virus. Úplně všechno, totálně. Já když si vzpomenu v loni, tak se říkalo, že to nevypadá dobře. Hlavně strojírenství tady v Německu bude stát. Říkalo se to, jako, že to je opravdu to vypadá špatně. Nikdo nevěří, tady nikdo nevěří, prostě nějaká elektrika. Víte, tak jako obecně se řekne, že elektromobily, jako, že to je progresivně a tak dále, ale to se říká na kamery, jo, veřejně, protože lidi nechtějí mít problémy, ale nikdo tomu nevěří. To je prostě nesmysl, to je podvod. Celý je to kompletně podvod. Nikdo to nechce kupovat. To je hlavní problém. Nikdo. To je prostě jenom úzká skupina lidí, kteří jezdí ve městech a nepotřebují dojezd toho auta víc než nějakých 100 kilometrů za nějakou jednotku času. Prostě to je na pohybování se z jedné čtvrti do druhé, z práce,
kousek do práce vedle na nákup a zpátky, tak ten elektromobil možná. Ale tomuhle prostě se nedá věřit. A automobilky měly problém. A říkalo se, rok 2020, jak to bude vypadat, bude špatný, začneme zavírat, bude krize. No a podívejte se, krize, ano, krize přišla, ale nikoli ta otevřená ekonomická, ale zamaskovaná za virus. A za ten virus se teď zamaskuje úplně všechno. Ale hlavně, co se vyřeší? No, vyřeší se to, že budou dotační programy. Evropská unie prosadila, porazila vládu Angely Merkel, možná se zaregistrovali. Vláda Angely Merkel musela souhlasit, byla poražena, že celá Evropská unie se zadluží, vezme si v první tranži úvěr 500 miliard eur, přičemž je tam rozjednaný rámec, velký rámec až na 2,7 bilionu eur v příštích 5 letech, ale v první fázi to bude 500 miliard eur a tyhle peníze budou přerozděleny mezi jednotlivé státy a všechny státy za to budou ručit společně. A vláda Merkelové byla přehlasována při tom jednání ministrů a těch předsedů vlády, takže bylo to prosazeno. A tohleto obrovské zadlužování má za úkol jednu jedinou věc. Já jsem o tom psal v tom článku včera. Jediným cílem je oživit onoho globalistického Frankensteina nekonečného ekonomického růstu, na kterém je založený celý kapitalismus, nebo no, to bychom si spíš měli dát facku přes hubu, říkat dneska o světové globální ekonomice jako o kapitalismu. To už nemá vlastně s kapitalismem nic společného, to je neoliberální ekonomik. Neoliberální. A v rámci onoho neoliberálního zvláštního kreativního účetnictví vlastně platí, že existuje jakýsi nekonečný růst, který spočívá, jenom velmi laicky řečeno, v tom, že do společnosti se sypají neustále peníze, více a více peněz na růst platů, které rostou více a více, přičemž se rodí více a více a více spotřebitelů, což samozřejmě už dávno není pravda. A ti spotřebitelé kupují více a více, protože mají málo a málo a proto chtějí kupovat více a více. Tohle to je model neoliberální ekonomiky. Pokud vám to přijde jako chucpe a nesmysl, tak ano, máte pravdu, je to nesmysl. A přesto na tomhle principu funguje celá světová globální ekonomika. To znamená, jinými slovy, je to neudržitelné. A je to odsouzené k nekonečnému cyklu růstů, poklesů, krachů a opět opakování. To znamená znovu růstů a znovu krachů. Cyklicky. Protože v nějaké chvíli v té horní úvrati, to znamená úplně, když ta ekonomika je v konjunktuře úplně nahoře, tak tam někde se zastaví. Protože ve společnosti už není poptávka po dalších nákupech. Lidé už nechtějí dál nakupovat, protože už mají všechno. A nebo je to indukované inflací a především spekulací. To znamená, lidé by třeba i nakrásně byli ochotni i nadále kupovat, ale vzhledem k tomu, že ta cena je spekulativně navýšená, nemají na to peníze, respektive nejsou už ochotni se zadlužovat. To je typický příklad v České republice, byl teď o tom článek tady v Německu, že Allgemeine Zeitung. A byl to článek o investování, důchodové fondy investování. A byl tam odstaveček o investování v důchodových fondech a kde se dá dobře investovat do jednotlivých titulů a tak dále, v jakých zemích. A tam bylo zmíněno, hlavně o Řecku se tam psal. Ale byla tam zmíněna i Česká republika. A Česká republika, tam bylo napsáno, že byly tam vypsaná asi 4 města. Vím, že tam byla Praha, byla tam Brno a Plzeň. A ještě jedno město, jestli nepamatuji. Praha, Brno, Plzeň. A tyhle ty 3 města, kde jsou nejlepší investiční a spekulativní tituly pro investice do důchodových fondů. No a víte proč? Z jakého důvodu? Protože v České republice nejsou přijaty žádné zákony na zabránění spekulací s nemovitostmi.
A ta iniciativa, aby byly tyto zákony přijaty, byly vzneseny už v 90. letech. Ještě tehdy Sládkova strana Združení pro republiku, Republikánská strana Československá v roce 94, to bylo, si vzpomínám, navrhla, aby se uzákonil zákon na zákaz spekulací s byty. To znamená, co je to spekulace? Spekulace s byty je skupování hotových bytů v České republice zahraničními společnostmi naproti úvěrům, kdy se vytváří bytová krize. Lidé nemají kde bydlet, protože všechny volné byty jsou skoupeny cizími investičními společnostmi, což vede k růstu ceny, takzvané indukci. Nechá se to vyhnít 5 let, kdy cena vyroste do neskutečných výšin a potom, když je cena nejvyšší, tak ty byty teprve se prodají movitým lidem, kteří opět s nimi dále spekulují a prodávají je, anebo je pronajímají za neskutečné ceny. Tím vzniká ve společnosti takzvaná krize způsobená spekulací. Všechny civilizované země mají zákony proti bytové a nemovitostní spekulaci přijaté. Nikoliv v České republice. Žádná z politických stran to nemá ve svém programu. Ani jedna. Ani jedna nemá v České republice ve volebním programu zákon na zákaz spekulace s nemovitostmi, s byty. Tohle to je jenom takový návrh pro některé politické strany alternativní, aby zařadili tento parametr do svých volebních programů, protože se stává velice akutním, především v České republice, kde především v těchto třech zmíněných městech dochází k obrovským spekulacím a skupování bytů, k obrovskému zvyšování nájmu, a to kvůli tomu, že se vlastně vytváří spekulace s volnými byty. Není to o tom, že by se v České republice nestavěly byty, víte sami, že se staví neustále, staví se pořád, je méně a méně orné půdy, pořád se dávají stavební povolení, pořád se staví pořád, ale bytů je pořád málo, že? A jsou neskutečně drahé. No a protože na volném trhu platí, že cena je určována samozřejmě poptávkou, nabídkou, tak odpověď na to je jednoduchá. Je to způsobené spekulacemi s byty. Volných bytů je strašně málo. To znamená, neexistuje zdravé konkurenční prostředí. To znamená, kdyby nebyla spekulace, tak by ty byty byly dneska o 40-50% levnější. Zcela reálně, ne o 20, o 30, o 40, o 50% by byly levnější, protože nemají tu hodnotu. Pokud si někdo pro boha myslí, že garzonka v Praze má hodnotu 4,5 milionu, jak jsem se díval teď před začátkem našeho vysílání na jeden inzerát, na okraji Prahy ještě ke všemu, tak je mimo. To nemá hodnotu. Ten 20-metrový byt nemá hodnotu 4,5 milionu. Jeho reálná hodnota je někde okolo 1 milionu, 1 milion 200 tisíc maximálně, a tím to končí. A proč? No protože příjmy obyvatelstva nejsou v souladu a v souvislosti s cenami takových bytů. Lidé, kteří v České republice pracují za čtvrtinové mzdy ve srovnání tady s Německem, nemůžou přece platit za 20-metrový byt 4,5 milionu korun, pro boha. To se snad dělá někdo legraci? No vidíte, a stejně to funguje. No proč? No protože pokud máte trh s nemovitostmi nastavený tak v republice, že tam nemáte zákon proti spekulaci, no tak potom se nemůžete divit, že nemáte kde bydlet, a když máte kde bydlet, tak buď teda přeplatíte obrovské hypotéku, že si berete nějaký směšný byt s nějakými mizernými parametry za obrovské peníze, na který v podstatě ani nemáte svými příjmy. A nebo na ten byt vůbec ani nedosáhnete a budete bydlet v nájmu, který paradoxně, a to jistě víte, že nájmy jsou mnohem dražší než měsíční splátky hypotéky. To je ještě takové to další chucpe, takové to hodně vypasené, to macaté, jak já říkám. Takže, chápete, 30 let po revoluci Češi nemají kde bydlet, platí za obyčejné kůči 20-metrové skoro takové peníze, jako by se dříve, já nevím, platilo za 5 nebo 6 plus 1, ale nikdo se neozývá, protože všichni mají, já to zopakuju, ten citát od kapely Horký žeslí, že lidé se tomu smějí, ale já říkám, to je naprosto geniálně vystěžené, protože Češi mají v píči naléhat.
přesně z toho důvodu. Tu písničku si pusťte. Je naprosto geniální. I když teda ona je o něčem trochu jiném, ale to je přesně ta pohodovost, to znamená vykašlat se úplně na všech. Potom se nemůžete divit, že národ gojů nemá nikde bydlet v židovském státě nad Mahrálem. To bychom potom mohli mluvit o dalších věcech, to znamená, jestliže komu není z hůry dáno, ani v apatice nekoupí. A tohleto přísloví by se de facto dalo přenést i, řekněme, na některé národní zájmy. Víte, zase bychom se mohli vracet třeba k těm věcem, když to se s přesahem, já odbíhám od tématu, mně je to jasné, ale jestliže máte politické strany, které v poslanecké sněmovně se hlásí a hlasují pro usnesení poslanecké sněmovny na ochranu státu Izrael, tak tím je to dané. Potom se nemůžete divit, že nemáte kde bydlet. Když většina těch spekulativních firm, které spekulují v České republice, v Praze a v Brně, zejména s těmi byty, jsou izraelské důchodové fondy. Teprve až na druhém místě jsou ty německé. Jenom pro vaši informaci. Jestli potom, kdo staví nejvíc v Praze, no tak někdo řekne, že Skanska. No dobře, ale Skanska je zhotovitel, to není investor. Když se podíváte, kdo dává zakázky Skanska. Izraelské společnosti z Haify se staví pro Izraelce nové byty v Praze. Přes 2000 bytů. Investiční společnost z Haify. Znamená, mně to připadá, že mnoho lidí ani netuší, co se u vás děje v České republice. Vy nemáte kde bydlet. Jako, chápete? Vy se staráte o nějaké roušky. Ano, to by bylo zase na jiné téma, na jinou diskuzi. Na to není čas. Musíme se pustit do dalšího témata, Vítku, takže pustíme, takže já ti dám před slovo. A možná máme 38, tak ještě stihneme možná dvě témata. Ano, uvidíme, pokusíme se. Další téma načneme právě teď, ještě tedy 20 minut zhruba před celou hodinou, před 9 hodinou. Americká CIA už v roce 1975 odhalila takzvanou heart attack pistoli před vyděšenými kongresmeny, která střílí zmraženou ledovou šipku s jedem, která v těle oběti způsobí srdeční infarkt. To znamená heart attack, srdeční infarkt. Tuto vraždu nelze nějak odhalit, v těle nezůstane žádná jehla a samotný jed se v těle rychle rozloží. Peking je přesvědčený o tom, že čínský velvyslanec, který o víkendu zemřel ve své rezidenci v Tel Avivu, údajně na infarkt, byl ve skutečnosti zastřelený právě touto pistolí. A stejné podezření na otravu se vynořuje i okolo dalších zemřelých v poslední době, zejména okolo Jaroslava Kubery, jehož smrt v roli mučedníka kvůli plánu cesty na Tajvan se nikomu možná náramně hodila. Otázkou je, komu se jeho vražda může hodit v podstatě, když začneme tady od Jaroslava Kubery a potom přejdeme k tomu čínskému velvyslanci v Tel Avivu v jeho rezidenci, který za záhadných okolností zemřel. No, Jaroslav Kubera především zemřel údajně teda prý na infarkt, ale to, co tam je velice zarážející, tak jsou všechny ty procesy, které se začaly okolo toho točit. Když on zemřel 20. ledna, tak ano, že oficiální příčina byla infarkt. No, jenže pitva proběhla následující den, 21. ledna. Jenže rodina výsledek té pitvy dostala až o čtvrt roku později. Konkrétně teď na počátku května. Informovala o tom jeho dcera v rozhovoru pro česká média. Teď na začátku května byl tam rozhovor, myslím na Lidovkách, a mluvila o tom, že oni od začátku měli podezření, že nezemřel na infarkt, ale že to mohlo být něco jiného, že to mohlo být otrava, protože mu bylo špatně a on zvracel. A primářka ústecké nemocnice, kde vlastně probíhala pitva, tak jí řekla, že sice vzali, odebrali vzorky, ale že kdyby tam něco bylo, tak že by se to stejně neobjevilo, protože pokud ten jed se prostě jakoby rozkládá a po té době, nějaké té době vlastně vyprší nebo vyčpí a rozloží se a nelze už nic detekovat. Čili jinými slovy, ta lhůta, to zdržení
To znamená, ta rodina neměla po dobu čtvrt roku žádnou informaci o příčině smrti, jenom byly nějaké spekulace, neměli v ruce úmrtní zprávu, respektive pitevní nález. Tak proč se čekalo tak dlouho? Na co se čekalo? No a jeho dcera vlastně uvedla v tom rozhovoru, že při té pitvě byly odebrány vlastně vzorky krve a nějakých tkání, to znamená pro pozdější, ještě podrobnější prozkoumání, i když tělo Jaroslava Kopery už bylo pohřbeno, respektive on byl zpopelněn, tedy podle těch informací, byl v únoru, tedy zpopelněn, tak oni si vzali vzorky z toho těla pro ještě pozdější prozkoumání. A je tady opravdu riziko, podezření, že se čekalo tak dlouho, čtvrt roku, tři měsíce, právě kvůli tomu, aby z těch odebraných vzorků vyčpěly a rozložily se případné jedovaté látky, případný jed, který tam mohl být, aby po uveřejnění pitevní zprávy nemohlo nastat, že by třeba rodina pozůstalého chtěla zopakovat pitvu na toxilog, nebo chtěla by zopakovat toxilog, nebo toxický, toxikologický, ano, správně, toxikologický rozbor. Chtěli by zopakovat. Pokud by tam ta látka ještě byla, to znamená, o co jde logicky. Kdyby ta pitevní zpráva přišla hned, okamžitě, ještě v lednu, tak ta rodina by se na ní podívala a řekla by, my s tím nesouhlasíme a my chceme udělat u jiného v jiné laboratoři a u jiného patologa znovu pitvu a chceme prozkoumat ještě znovu na toxikologický rozbor ten vzorek, odebraný vzorek. A jiná laboratoř by na to mohla přijít, že se tam v tom vzorku něco nachází. Něco, co třeba přehlédla ta nemocnice v Ústí. A protože někdo mohl mít obavy, že by došlo opakování toxikologické zkoušky toho vzorku, tak proto se čekalo tři měsíce, než byla pitevní zpráva předána rodině. A teď otázka. Úplně naivní otázka. Je to spekulace? Nebo je to teorie, která by nebyla plausibilní, nebyla by přijatelná, nebo je to úplně z cesty? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to dává smysl. A to opravdu vyvolává podezření. A proč? Komu? Pokud teda budeme opravdu spekulovat. A opravdu bychom teda začali jako uvažovat, že Jaroslav Kubera nezemřel tedy na infarkt, ale bylo mu nějak pomoženo, to znamená nějakým jedem, tak aniž bychom teď řešili, kdo by to mohl udělat, kdo by na to měl zájem, tak můžeme zcela jednoznačně říct, komu by to vyhovovalo. Vyhovovalo by to americkým neoko. Zcela jednoznačně. A to z toho důvodu, že takový čin by rozboural a zničil a zlikvidoval vztahy s Čínou. Zcela logicky a zcela jednoznačně. Protože kdy tohle to začalo? Ten problém začal ve chvíli, kdy Jaroslav Kubera řekl, že poletí na Tchaj-wan. A že tam nepojede jako soukromá osoba, ale jako státní zastupitel, jako druhý, zdůrazňuji druhý, nejvyšší ústavní činitel České republiky v roli předsedy Senátu parlamentu České republiky. Hned po prezidentovi druhý nejvyšší. A že poletí na Tchaj-wan. Víte, jak je Čína na to velice citlivá? To znamená, Čína považuje Tchaj-wan za svoji provincii. V Číně platí politika jednoho národa, tedy jedné země, ale dvou systémů politických. A nechce, nebo silně, agresivně a alergicky reaguje na všechny země, které tento status, to znamená jedna země a dva systémy, kdo se snaží prostě ho nějak narušovat. A to, že přijede státní zastupitel na Tchaj-wan a bez souhlasu Číny a bez, řekněme, nějakého předjednání s Čínou je považováno za akt snahy o legitimizaci samostatnosti Tchaj-wanu na Číně.
To je ten nejbrutálnější destrukční proces, kterým se dají likvidovat česko-čínské vztahy. Zcela jednoznačně. Nevím, kdo Jaroslava Kuberu k tomuhle šílenému nápadu přiměl. Protože já jsem přesvědčený, že on to neměl z vlastní hlavy. To neměl. Minulý rok mu to někdo nakukal. Někdo mu řekl, někdo mu bylo by to dobré a tak dále. Někdo zatím stojí. Já nevěřím, že by Jaroslav Kubera měl nutnost likvidovat české vztahy s Čínou a s Pekingem takovým šíleným nápadem. Ale každopádně on na tu hru přistoupil a skončilo to tak, že zemřel, dámy a pánové. A zemřel způsobem, že když se dělala pitva, tak čtvrt roku jí tutlali, utajovali, aby ji nemuseli předat rodině. Správně. To není normál. To nehraje, to nedává smysl. To jsou doslova takové, řekněme, okolnosti, které opravdu nahrávají podezření, že v celé té kauze není naprosto všechno košer. Jsou tam nějaké zvláštnosti, které nedávají smysl a tohleto je právě ta nejbrutálnější jedna z nich. No a co se týče onoho čínského velvyslance a použití oné zbraně, znovu je třeba si uvědomit, že Du Wei, tedy tento velvyslanec, nebyl takovým tím aparátčíkem klasickým čínským, komunistickým, který prostě někam přijede a dělá svoji reprezentativní roli. On byl hlavně obchodníkem, on byl manažer, on dohadoval zakázky. On byl 4 roky od roku 2016 do 2019, byl velvyslancem na Ukrajině, kde dohadoval zakázky pro čínské firmy na přístup na ukrajinský trh. Čínské firmy začaly opravovat a investovat do rekonstrukce ukrajinského přístavu Južny na břehu Černého moře. Měli tam konstrukci celé pobřežní dálnice, rekonstrukci obilných sil na Ukrajině pro státní rezervy ukrajinské, ale především je tam zakázka na 4. linku kyjevského metra pro čínskou společnost. To znamená obrovské zakázky a na Ukrajině platí stejně jako v každé jiné zemi, zcela jednoznačně, ale v každé takovéhle zemi platí, že největší vliv získávají ty země, které přinášejí peníze, investice. Nikoliv ty země, které přinášejí zbraně do země. To je přesně přístup Američanů. Američané si myslí, že když vezmou svoje zbytné vojenské zásoby, poježděné tanky, to znamená vysloužilá vozidla, a pošlou je na valnících a podvalnicích českých drah v noci přes Českou republiku, Slovensko, pošlou na Ukrajinu, že tím dělají Ukrajincům nějakou obrovskou službu, že Ukrajinci si sednou na prdel a řeknou: o, Američané, my vám děkujeme, že jste nám poslali svoji vysloužilou vojenskou pouštní techniku z Iráku, kterou jste tam měli od roku 2003. A že se před nima položí. To je nesmysl samozřejmě. I Ukrajinci zkrátka posuzují ono partnerství podle toho, kdo přinese ty finance na tu Ukrajinu, nikoli v zbraně. Na zbraně na Ukrajině není nikdo zvědavý. Z obyčejných lidí, slušných lidí. Tam nikdo není zvědavý. Možná Porošenko a ta jejich chunta, která tam byla u moci. Všichni ti se jmenovali Jaceňukové a další, kteří už jsou dávno v čertu a v tahu. To znamená, ti všichni, ano, oni usilovali o zbraně, ale obyčejní Ukrajinci tam usilují pouze o to, aby se měli líp než ta hrůza, která tam vlastně panuje teď v téhle chvíli. Zcela jednoznačně však každý o tom ví a nejlépe asi o tom tam referují lidé, kteří tam jezdí. To znamená nejenom Adam Bartoš, ale i vlastně Nela Lisková, která tam byla, to znamená všichni, kteří tam jezdí, tak referují vlastně o té situaci nejenom na východě Ukrajiny, ale i na Ukrajině jako takové. To znamená všech těch oblastech, jak to tam vypadá. A Ukrajinci opravdu si zaslouží, aby měli
lepší život. I oni by měli vlastně si uvědomit, že budou se mít jenom tak dobře, jak budou dobře chápat konceptuální procesy řízení, které se odehrávají právě na té Ukrajině. A to je problém. To je problém nejenom v České republice a řekněme u těch většiny zemí dnešních takzvané západní civilizace, když tady to označení já nemám rád, já říkám radši spíš ta křesťanská civilizace, když tak je to zhodně s přesahem, ale všechny tyhle ty národy zkrátka nechápou to, co se děje. To znamená snaha o překreslování formátu Jalty v Evropě minimálně po roce 45, to je ten proces, který probíhá právě teď. A to je ten viditelný proces, minimálně viditelný, ale ten, který není viditelný, je mnohem nebezpečnější, to znamená okultní procesy řízení, které rozhodují o tom, co se bude dělat v následujících letech. Co se bude dělat. To je to důležité. Už ani nejde o to, jak, protože to už je potom ten důsledek těch procesů. To znamená, to už potom jde do té konceptuální roviny. Jestli se budou nasunovat migranti formou té priority nebo té priority, to znamená, jestli to nasunování a ta indukce bude přes první prioritu, řekněme světově vzdělávací, přes školství, anebo to bude přes mediální rovinu, nebo přepisování historie, řekněme přes chronologii, anebo to bude přes mediální sektor, nebo bankovní sektor, nebo to bude přes medicínu. To znamená, jakým způsobem se budou jednotlivé koncepty určovat. To už je potom ta charakteristika toho řešení konkrétního. Ale právě to, co se bude dělat, jaký krok se bude dělat, co se přijme, co se podnikne, o tom se rozhoduje na těchto nejvyšších okultních procesech řízení. A je jasné, že obyčejný Ukrajinec, stejně jako obyčejný Evropan, nebo obyčejný Čech, nebo Němec, vůbec nikde netuší, jaký by měl v tom dělat rozdíl, nebo kde by měl schánit tady ty informace. Ono by bohatě stačilo, kdyby lidé si začali všímat takzvané stopy peněz, to znamená cesta peněz. Ta vždycky je takovým tím jediným pro naivní lidi, kteří o tom nic neví, tak takovým jediným asi poznávacím znakem nebo stopou, jak se dostat k nějakým souvislostem. Ta stopa peněz je velmi důležitá, protože naznačuje stopy a systémy financování, systémy úslužnosti, to znamená, kdo komu je podřízen pod finanční stránkou, to znamená, tohleto všechno se potom dá podle těch stop jako vysledovat. A musíte se potom jako divit a jste potom velice překvapení, velice, že potom se díváte na některé alternativní strany a tam vidíte, že ti politici, jejich stopy peněz vedou k Severoatlantické alianci, různým zbrojním zakázkám, různých leteckých opraven v Praze a tak dále a tak dále. O tom jsme také hovořili ještě před nějakým časem, Vítku, to jistě víš. Takže a potom jste překvapení. A potom se divíte, proč třeba taková strana nechce vystupovat tak úplně aktivně, že by se do toho hnali dvakrát zvlášť. Třeba ze Severoatlantické aliance. Najednou zjistíte, že zrovna to třeba nemají v programu ani. Dívíte se, jak je to možné. No, když potom jdete po té stopě peněz, tam najdete tu odpověď. A tím je to dané. To znamená, pokud někdo se zeptá, jak já mám poznat, jaký je to konkrétní proces, ať je to jakýkoliv, tak já mu odpovím a dám mu radu. Dívejte se na stopu peněz. Ta vám dá odpověď. No a já bych tady to ukončil. Máme 20.55 a jestli ještě, Vítku, rozjedeme jedno téma, nesu, jestli budeš chtít, anebo už bychom dali teda přestávku s tím, že bychom měli další interakci, takže jak se rozhodneme. Slyšíme Vítka? Pardon, já, jsem slyšet? Teď už ano. Aha, pardon, tak já se omlouvám. VK, jsi tady ještě?
No jsem. Já jsem tady říkal na mikrofon, který jsem měl vypnutý, zase jako obvykle, že ještě těch pár minutek bychom mohli věnovat poslednímu tématu, protože to je celkem i důležité. Nebude tak dlouhé to téma, si myslím, že zasluhuje jenom 5-7 minut opravdu toho základního briefingu, vysvětlení, o co vlastně jde. Protože australská vláda začala zběsile mazat svědecká videa zachycující hej na ptáků, která začala útočit na přeladěvané věže 4G a 5G vysílačů v Melbourne a v Sydney. Zoufalý papouš chce klobou do emitorů, snaží se vytrhat kabely, bojovně nalétávají do panelů. Vláda zaplatila novináře, aby napsali, že papoušci si jenom hrají. Ornitologové jsou ale v šoku, protože ptáci podle nich naopak jsou ve stresu a agresivně útočí. Vysílače začaly zabíjet ptáky a toto je odveta přírody. A ve Velké Británii je další skandál, protože operátoři začali nově budované věže 5G maskovat jako smrky a jedle podle vzoru z Kalifornie. Mají asi tedy co skrývat. Naštvaní majitelé nemovitostí natočili virální video, které zachycuje uprostřed rezidenčního rezortu vztyčení umělého smrku a instalaci 5G emitorů na vrcholu stromů. Takže to je jakoby další téma. Já si myslím, že to je víceméně deskriptivní nebo popisné téma. Měli bychom asi základní briefing k tomu nabídnout posluchačům, o co vlastně jde v rámci Austrálie i v rámci Velké Británie, protože to, že to v podstatě maskují do těch stromů, tak o něčem svědčí. Oni něco skrývají přece jenom. Ano, samozřejmě, protože jste možná zaregistrovali, že v České republice vznikají různé petice v některých městech. Dneska jsem četl na českém mainstreamu, že tam vznikají petice v některých českých městech proti instalacím 5G sítí, takže to je dobrý proces. Ano, v Jeseníku třeba. Že... No. Ano, v Jeseníku, ano, teď si vzpomínám, ano, bylo to Jeseník. Takže to je dobré, to jsou dobré signály a lidé se toho bojí a operátoři vědí moc dobře, proč to maskují za stromy. To znamená, to je normálně kovový sloup, který je natřený na hnědo, na něj jsou namontované umělohmotné větve, takže to z dálky vypadá větve a s jehličím, jo, samozřejmě, všechno z umělé hmoty samozřejmě, a vypadá to z dálky opravdu jako smrk, nebo jako jedle, nebo když se na to podíváte, tak to vypadá spíš jako jedle, ale já tomu říkám smrk. A vypadá to prostě z dálky poměrně uvěřitelně až na to, že při bedlivém, no nemusí být ani bedlivý, může to být obyčejný pohled směrem nahoru na špičku, tam neuvidíte špičku stromu, ale uvidíte tam emitory, to znamená, to jsou ty panely, ty zářiče těch 5G sítí a také 4G+. No, proč 4G plus je tak důležité? Víte, ty 5G sítě jsou specifické v tom, že mají nebo používají svůj vlastní multiplexový protokol, který je mnohem hustší. To si můžete úplně představit jako nějakou hustotu něčeho. To znamená, ta hustota je daleko větší v tom 5G multiplexu. Je tam jiné kryptování, je tam jiná komprese přenosu informací a tak dále. To znamená, je to mnohem pokročilejší. Vyžaduje to mnohem výkonnější procesory na komprimaci těch přenášených dat. Jo? To znamená, není to jenom o těch přenosových pásmech, ale ta technologie 4G+, v podstatě využívá vyšší kompresy a vyšší rychlostní přenosy, řekněme datové přenosy, než ty klasické 4G sítě, ale jsou odvozeny od 5G technologie. To znamená, výrobci tady těch, řekněme, těch prav, které jsou velmi jednoduché pro toho operátora, on nemusí totiž měnit emitory, ty vysílače nemusí měnit vůbec, mění jenom v podstatě tu řídící jednotku, tu krabičku, která je dole v tom rozvaděči, tu vymění za 4G+, a má de facto vylepšenou síť, která používá některé vybrané prvky z 5G technologií. A jednou vlastně z těch věcí je, že při této změně operátor většinou přesune spektrum vysílacího pásma z nějaké té frekvence 800-900 MHz, to posune směrem nahoru na 2400, 2500, 2600 MHz, to znamená 2,4 až 2,6, tam někde to přesune směrem nahoru. A tihleti ptáci, kteří jsou vlastně v Austrálii, jsou ti papoušci, korela, tak de facto na to velice citlivě reagují a začínají na ty věže útočit. A proč?
No protože se vlastně i na různých místech světa objevují scény, kdy najednou po spuštění 5G, ale rovněž i 4G plus vysílačů se objevily mrtví ptáci na zemi. To znamená spadlí desítky a stovky spadlých a mrtvých ptáků prostě na zemi, jenom některých konkrétních druhů. A proč? No, je velmi pravděpodobné, že někteří ptáci jsou velice citliví na některé gigahercové frekvence. Na některé vybrané. A jenom některé druhy ptáků. To znamená, těm papouškům korela to opravdu vadí, začínají na to útočit a jedno nepříjemné. A na tom videu je vidět, jak tam nalítávají kolovou do těch panelů. Místní Australané na to se dívají, nikdy to v životě neviděli, co se to pro boha děje. Berou kamery a natáčí si to jako největší atrakci, kterou v životě neviděli. No ano, samozřejmě, protože to je odezva té přírody. Ti ptáci na to reagují. A proto se nemůžete divit, že to, co objevila americká DARPA koncem 60. let, tedy že 60 GHz spektrum frekvenční, že má interakci s molekulami kyslíku, to znamená, dochází k pohlcování a k útlumu 60 GHz vln v kyslíkových molekulách a k velkému útlumu, to znamená k ohřívání atmosféry, doslova bychom mohli říct, protože toto vlnění se pohlcuje v molekulách kyslíku, které se v tom zahřívají, tak je jasné, že tohleto bude mít velký vliv i na člověk. A největší problém je, že v České republice, a to je, já bych to tady tím jako uzavřel, a to je důležité, že už se opravdu nacházejí 60 GHz zařízení všude. Jsou jich tisíce v České republice, existuje na to dokonce taková mapa na internetu. Ano, dokonce ČTU to má, Český telekomunikační úřad, na stránkách tu mapu přímo. Ano, mají to tam, ale jo. Pozor, tady si musíme, aby se zase nešířily dezinformace, nás někdo neobvinil, tak všechno tohleto, čeho se to týká, jsou takzvaná bezdrátová pojítka. A teď to si musíme vysvětlit, protože vím, že mnoho lidí přes IT teď odejde a nepotřebují vysvětlení slyšet, ale bezdrátové pojítko si můžete představit jako velký pověšený drát mezi dvouma sloupama, akorát, že u toho bezdrátového pojítka tam žádný drát není. Funguje to tak, že máte třeba vzdálenost, dejme tomu 4 km, nebo 2 km, 3 km, podle výkonu vysílače, kdy vysílač vysílá směrové frekvenční spektrum pod určitým kuželem. Ten kužel je velice úzký, většinou 2 stupně, to je maximum. Takže si to můžete představit jako linku, která se lehce rozšiřuje se vzdáleností. Je to kužel frekvenční. A na protější straně je příjemce. To znamená příjemce toho signálu, který spojuje, to je pojítko. A vy využíváte ten 60 GHz link, jako kdyby to byl drát, ale slouží jenom ke spojení dvou koncových bodů. To znamená, vy byste se museli, aby vás to ovlivňovalo a zdravotně vás to obtěžovalo, museli byste se nacházet mezi těma dvěma pojítky v dráze toho kuželu frekvenčního. Což samozřejmě může vzniknout při špatném nastavení toho vysílače v tom pojítku. To samozřejmě může nastat, ale tohle to není ta hrozba. Jo? Ta frekvenční pojítka nejsou ta hrozba, o které se tady hovoří. Největší hrozbou jsou takzvané širokospektrální 60 GHz základnové sítě 5G. To jsou ty, které nejsou směrové, ale které jsou všesměrové. To znamená, vysílají všema směry, do všech směrů, nahoru, dolů, vlevo, vpravo, 360 stupňů, všemi směry, do baráků, do ložnic, tam všude. To je právě technologie 5G. To jsou ty malé stanice, které budou každých 500 metrů nebo 300 metrů v husté zástavbě rozmístěné na takových stojánkách, na jednotlivých budovách,
třeba v čínských městech, to jsem říkal, je to skoro na každých 20, 30, 50 metrech v těch ulicích, tam je ta velká hustota, tam to musí být hustě, to je něco, to je šílené. A prosím vás, to nejsou žádná směrová pojítka, to jsou všesměrové vysílače. I když někdo by řekl, no všesměrovost tam u toho nehrozí, ono to je v nějakém úhlu zhruba 60 stupňů, jsou 60 stupňové, ale oni jsou z několika směrů, takže pokrývají 360 stupňový prostor. Jo, z několika zdrojů kolem dokola. Takže to je ta hlavní hrozba, to je to nebezpečí. A u těch bezdrátových pojítek to zase, aby nás jako neobvinovali z šíření dezinformací, ta bezdrátová pojítka mají jiný účel. To nejsou ty široko, řekněme širokoplošné vysílače. Jo? Aby bylo jasno, co vlastně nebo co se jedná, tak ty 5G sítě, které vlastně přicházejí, tak budou mít vlastně největší úkol propojit síťově a širokospektrálně jednotlivá města a jednotlivé informační systémy v těch městech. Existuje, já jsem dostal vlastně do redakce, jako od jednoho čtenáře, že vlastně existuje jakoby jako nějaká hra nebo jakoby programovací video, nebo ne video, ale jako hra, která se jmenuje Watch Dogs, a ta vlastně v předstihu jako ukazuje, jak bude takový svět vypadat, nebo město, jak bude vypadat. A já když jsem se na to díval, tak opravdu je to o tom, že to město je propojené bezdrátovými technologiemi a ten hlavní hrdina dokáže ovládat úplně všechno v tom městě, to znamená dopravní světla, zabezpečení, bezpečnostní systémy, dveře, kamery, dokáže všechno ze svého mobilu ovládat, protože všechno je bezdrátově zasíťované mezi sebou. To znamená, to je opravdu děsivá vize, ale přesně to se momentálně realizuje při nasunování 5G sítí. Přesně tohle. To znamená, to je vize onoho orwellovského světa, kde budou všichni sledovaní, všechno bude propojené a všechno půjde zapnout, ale i vypnout. To je možná ještě daleko horší. Protože jestliže už dneska máte třeba auta, která jsou propojená na různé informační systémy, tak se vám jednou stane, že třeba vám najednou vypne auto, zastaví se vám a je to jenom kvůli tomu, že informační systém zjistí, že jste například udělali nějaký dopravní přestupek a musíte počkat, až přijede policie, protože informační systém vás nahlásil na policii. No, to jsem zrovna viděl, to video propagační od Elona Muska. To je, chápete, a to už je ten Orwell. To už je ten Orwell, kdy překročíte v zóně, kde je 50 kilometrů, překročíte o 30 kilometrů, jedete 80, auto vám zastaví a zavolá policii na vás. Vypne vám zapalování, nepohnete se. A víte, a to je přesně ono, takhle to bude fungovat. Budou propojené dálniční kamery. Rychlostní kamery budou propojené. To znamená, pojedete rychle a budete mít někde tu fotopast, která ještě dneska funguje tím primitivním způsobem, že vás vyfotí a potom vám pošlou pokutu. Jo, poštou, vám pošlou pokutu, že jel jste rychle tam a tam, tady máte fotografii, zaplatit. Ale tohle to už bude nasazené. To bude fungovat úplně jinak. To bude fungovat tak, jeden způsob, jaký bude fungovat, je ten, že když pojedete rychleji než 20 kilometrů, tak ten systém vás propojí s vaší platební kartou, auto to nahlásí, kamera to zaregistruje a vám to rovnou strhnou z kreditní karty. Protože to auto budete mít propojené se svojí platební kartou. Povinně. To bude jedna možnost. A nebo druhá možnost bude, že když překročíte o více než 20 km za hodinu a na té 50 pojedete jako prase a pojedete tam 90, tak ten systém vám to auto zastaví a úplně vypne a ještě zavolá policie. Na vás. Pro vaše dobro. A nikdo proti tomu nebude protestovat.
Protože všichni budou říkat, a to je dobře, ten dobytek tam jel rychle, to je dobře, to je dobře, to je dobře. No ano, tak pokud někdo jede na 50-90, tak je to pěkný dobytek, to je jasné. Jenže od toho je jenom krůček k tomu, aby tento systém začal být používaný i v jiných, méně už tak jasných případech a situacích. Jako například nedovolení na startování auta, pokud jste například nezaplatili, já nevím, odvody na sociálním nebo na zdravot. Jste zapomněl. Nebo jste nezaplatili odvoz odpadu. Nebo máte nějakou exekuci, nějaká exekučka se tam objevila, vyskočila, nenastartujete. To znamená, exekutor, co udělá? Vaše auto propojené na 5G informační síť a on vám vypne, zablokuje auto z počítače. A vy řeknete proč. A no protože vy máte dluh a dokud nezaplatíte ten dluh, třeba nějakých 12 000 korun, 15 000, něco vám tam vyskočilo, tak já vám to auto neodblokuju. Řekne exekutor. A to už je jiná liga. Dámy a pánové. To je třeba chytrá domácnost, další věc. Jo? Ano, tam jsou věci teprve, jo? Nejenom auto. Přesně tak, já jsem o tom mluvil, o té chytré domácnosti, jako třeba, že vás bude práskat vaše lednička na to, co nakupujete, jaká jídla vašemu doktorovi ošetřujícímu. A co? To ani není důležité vašemu doktorovi, ale vaší pojišťovně zdravot, dámy a pánové. To je ten průsem. To je zcela reálné. Proto ta zdravotní rizika 5G jsou jasná. To znamená ovlivňování zdraví člověka, ano, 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 ale pozor, zdaleka to není to jediné špatné. Ten systém propojení úplně všeho se vším, to znamená technologických částí měst, infrastruktury měst, infrastruktury domů, domácností, automobilů, dopravních prostředků s vaším telefonem, s vaší platební kartou, s vaší sociální sítí, na kterou přispíváte. Všechny tyto informace propojené dohromady s centrálními databázemi státu dovolí operátorům těchto informačních systémů úplně ovládat a získat kontrolu nad vaším životem a nad vaším pohybem, nad vaší svobodou, nad vaším nakupováním, nad vaším žitím. Úplně. Totálně. A to jenom kvůli 5G síti, která to umožní. Díky onomu novému převratnému systému komprimování, kompresování dat, to znamená velice hustého naskládání dat vysokým frekvencím, že se vejde do jednoho přenosového spektra obrovské množství informací a dat, které se velice rychle přenesou na vzdálenost určitou, tak bude využito k zasíťování úplně všeho se vším. To je strašlivá budoucnost. Takže tady to bychom ukončili, máme 21.14, dáme si 5 minut, do 20 si dáme Vítku přestávku a hned bychom se pustili do telefonických dotazů. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, já vás zdravím a vítám, doufám, že se všichni slyšíme. Halo Vítku, halo VK. Ano, slyšíme se. Výborně. Ano, jsme tady, Martine. Super, první tydli fan. Tak, jdeme na to, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, Pavel. Dobrý večer, Pavel. Já mám dotaz na pana VK, jestli je nějaká, mechanická obrana proti 5G, nemyslí mentální, ale mechanická. Děkuji za reakci, nadšedanou. Dobře, děkujeme. No, děkuji za dotaz. Mechanická obrana je velmi, velmi komplikovaná. Velmi komplikovaná z toho důvodu, že se jedná o
Takhle, důležité je, na jakém frekvenčním spektru bude 5G protokol používat. Znovu, 5G sítě nejsou o těch frekvencích. O těch frekvencích to vůbec není. Ten 5G protokol je o... Je to výkonový protokol, který je komprimovací, kompresní, který potřebuje obrovsky silné procesory a počítače, které jsou schované uvnitř těch rozvaděčů, těch radiových věží. Jo, v těch skříňkách jsou počítače, velice výkonné počítače, které jsou stokrát výkonnější než domácí počítače. Tam jsou umístěné RISC procesory s redukovanou instrukční sadou na vysokých frekvencích. To znamená, jejich úkolem je pouze komprimovat jednotlivé ta data, ty pakety. Jsem se díval vlastně na ten pořád o tom, jak je to vlastně jako architektonicky, jak je to udělané, jak je to realizované. To je velice zajímavé po technické stránce samozřejmě. Ale ty frekvence jsou zásadně klíčové. To znamená, na jakých frekvencích bude ta 5G síť takzvaně nasazena. V České republice se nejprve budou obsazovat frekvence po starých 2G sítích. To znamená těch 800-900 MHz. Budou vypínána 2G spektra, teda spektra, budou vypínány 2G sítě, to znamená na 2G protokolu postupně. Co to znamená? No, staré hloupé telefony vám přestanou fungovat. To je první věc. To je to, někoho bude mrzet samozřejmě, ale to se nedá nic dělat. To bylo stejně v plánu dlouho, takže staré telefony přestanou fungovat a na nich budou vlastně ty 5G sítě provozovány nějakou dobu, zhruba 5 let, než se naplní to spektrum. A to spektrum na 900 MHz se naplní velice rychle, protože tam je malý frekvenční zdvih. Velice malý, do kterého se ten multiplex dá takzvaně našoupat. No, takže postupně budou nasazována vyšší spektra okolo vlastně, nebo v České republice, tam by to mělo být někde okolo 7 GHz, potom jsou to vlastně 13,2 GHz, to by mělo vydržet příštích 10 let. A teprve potom se půjde do těch vysokých 20, 30, 40 až 60 GHz sítích někde po roce 2035. Tam někde podle toho, jak hustě se začnou ty sítě zaplňovat jednotlivými koncovými zařízení, jak rychle půjde rozvoj těch 5G sítí. Ale na ten váš dotaz, jak se proti tomu bránit? Jestliže to bude přesahovat zhruba těch 6 GHz, 6 až 7 GHz, tak tam už mluvíme o milimetrových vlnových rozsazích. To znamená milimetrové vlny. A pokud byste se chtěl proti takovému záření chránit, tak byste musel mít nějakou Faradayovu klec. Jejíž oka v té kleci těch drátů by musela být menší, než je tam milimetrová vlna. To znamená, mluvíme o nějakých setinách milimetru, to znamená být nějakou drátěnkou, jakoby obklopení, která má menší vlny, menší délku vlny, než je tady to milimetrové záření. To není realizované, nebo realizovatelné. Není. Viděl jsem na některých webech návody na takzvané folie, které jsou mají vlastně vrstvu, která je pokovená, to znamená kovové folie, které se nalepí na skla. A to 5G vlnění by tím sklem nemělo vůbec projít. Nakolik je to fungující, to je otázkou. Lidi si to asi budou kupovat. Problém je v tom, že skrze tady ty folie neprojde vůbec žádný signál. To znamená, ztratíte veškerý signál, nezavoláte si bezdrátově, nic vlastně nepřijmete, dokonce je ani rádiové vlny by tím neměly projít, ale jako znovu, schovat se před rádiovým vlněním je velice, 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 velice těžké, a to z toho důvodu, že to vlnění má opravdu charakter vlnění. To znamená, že pokud nejste v té dokonalé Faradayově kleci, která je úplně neprodyšná, která je přesně tak navržená na danou délku vlny, tak vás to prostě neochrání. Protože ta vlna, to vlnění nějakou škvírou prostě projde. A to je jedno čím, prostě projde. Je to stejné, jako když máte dneska mobilní telefony a budete chtít je vypnout z
způsobem, aby na ně nešlo zavolat. No to si zkuste, schválně. Zkuste si zabalit telefon do nějakého alobalu a někam ho schovejte třeba do tašky a teď, jestli na něj půjde zavolat. Budete asi hodně vyděšení. Ano, půjde, bez problémů. A proč? Z jakého důvodu? No protože jsou tam vzduchové mezery. Vy, i když ten telefon zabalíte perfektně do té folie, tam zbydou, jsou tam vzduchové mezerky, které projdou tou folií. Já vím, že to zní neuvěřitelně, já sami si to vyzkoušejte, opravdu to funguje. Normálně v pohodě se dovoláte, začne to zvonit. Takže ochrana proti tady těm vlnám není vůbec jednoduchá a jedinou ochranou je ty vysílače nedovolit budovat a stavět v blízkosti lidských obydlí. Oni mají velký útlum, především na těch vysokých frekvencích okolo 10 a více GHz, tam je dosah těch vysílačů někde okolo 400 metrů zhruba, jako efektivně je to někde v polovině, zhruba 200 metrů dosah, ale zhruba do 400 metrů a už to nemá ten výkon a ten útlum je tam obrovský. Ale záleží na lidech samozřejmě. Pokud si to lidé odhlasují, anebo ani nebudou mít šanci o tom hlasovat normálně, jim to namontují do jejich bydlišť, do jejich blízkosti, do jejich obcí, tak to tam bude. A proč to tam bude? Protože ti operátoři to nechtějí zadarmo. Ti operátoři za váma přijdou a řeknou, my chceme na vaší budovu, na váš barák, který máte tady u vaší cesty, my tam chceme tady na ten sokol, na ten štít nainstalovat 5G zářič. My jsme od tady té telekomunikační společnosti a my to nechceme zadarmo, my vám budeme každý rok za to platit, za to umístění nějaké peníze. Ten pán se zeptá, kolik to je, kolik mi ročně zaplatíte. No je to 17 tisíc, milý pane, za ten jeden. A když nám tam dáte dva i z druhé strany, tak budete mít, tak my vám to dáme na těch 35 tisíc, vám to dáme, on to zaokrouhlíme na těch 35. A víte, k čemu dojde? Doufám, že je vám naprosto jasné, k čemu dojde. Ty lidi budou stát frontu a budou se přetahovat u operátora, aby ten vysílač byl právě na jejich baráku v té dané obci. Právě u nich. Ne u souseda, ale u nás. U nás to bude. My, aby jsme měli ty platby natrvalo. Chápete? Je to o penězích. Přesně takhle se stavili vysílače v 90. letech v České republice, neblahé paměti. Taky byl tehdy proti tomu odpor a tehdy nebyly takové ty hrozby z těch vln na těch nízkých nebo gigahercových výkonech, těch 900, 800 MHz, to nebylo vůbec nikdy tak zdaleka tak brutální jako 5G sítě. A lidi jako to, do toho plentali, že to nechtějí, ale když potom za nima přišel operátor a přišel Eurotel a nabídnul tyhle ty částky za tu věž, že tam postaví, když to bylo 80 tisíc korun za rok, polovině 90. let se platilo. Eurotel platil každý rok 80 tisíc za to, že na vašem pozemku je ta věž. A doufám, že víte, jaká byla hodnota 80 tisíc korun v polovině 90. let. Lidi stáli fronty, aby ten vysílač byl na jejich pozemku, dámy a pánové. To samé se bude týkat 5G emitor. Tím je to dané. Protože zase co? Jak jsem říkal v první hodině, stopa peněz. Ve chvíli, kdy se začne argumentovat penězi, to znamená ona šekelová cesta, tak ta je, to je nejničivější zbraň hromadného niči. Cesta peněz probije úplně všechno. To je ta nejprůbojnější zbraň. Je silnější než pancéřová pěst, než pancerfaust. Probije úplně všechno. Je ten nejsilnější pancíř. I ty lidi, kteří jsou nejvíce odhodlaní, tak i když dojde na lámání chleba, tak oni řeknou, nemůžeme se tomu vyhnout. Oni řeknou, nemůžeme se tomu vyhnout, když tomu nemůžeme zabránit. To je to židovské přísloví. To je strašně důležité. Já to napsal do toho článku před dvěma dny. Strašně důležité. Když tomu nemůžeme zabránit, můžeme na tom aspoň vydělat. To si zapamatujte tohle přísloví. Proč je tak důležité?
Protože přesně takhle se chovají nejenom Židé, ale i Gojové. Úplně stejně. Když v 90. letech se tyhle ty vysílače stavily, tak mnoho lidí bylo proti. Oni věděli, že proti tomu nelze nic dělat. Že když to nepostaví na mojem pozemku, tak to postaví u souseda, který na to řekne jo. A bude za to mít prach. Vejvar. Každý rok. A lidi si řekli, zabránit tomu nemůžeme, tak aspoň na tom vyděláme. A podepsali ten papír. A měli ty peníze. A mají do dneška, mimochodem, peníze. Už to není 80, je to asi víc, ale zkrátka měli ty peníze. Takže takhle se na to musíte dívat. Já proto, pánové, řeknu, jedině prostě ty sítě nemít. To je jediná obrana. Nic proti milimetrovému vlnění, kterému se říká milimetrový zabiják, nelze dělat nic prakticky. Prakticky nic. Což není samozřejmě nic pozitivního, ale co se dá dělat. Takže takhle bych to teda vysvětlil a dáme prostor dalšímu volici. Dobře, dobře, už čeká docela dlouho. Tak Svobodný vysílač, dobrý večer. Dostal se na vás čas, tak můžete položit otázku. Halo, halo. Tak posluchač nám asi nevydržel, zmizel. Tak pokud se nikdo nedovolá, tak bychom zkusili další dobrý téma. Večer. Halo, halo. Už můžete. Tak. Dobrý večer. Můžete, hezký večer. Dobrý večer, já jsem se chtěl iba opýtat pana Jirka ohledom potenciálního vplyvu Iránu, alebo teda kedy se začne jakože to umírněný, ten umírněný islám začne aktivovat na Evropu. Děkujem. Dobře. No, já děkuji za dotaz. Ale umírněný islám, jestli to je myšleno jako ironicky, umírněný islám, ten se přece importuje do Evropy už pěkně dlouho, ne, Vítku, umírněný islám. Všude slyšíme z médií, že islám je umírněný a tak dále, tak dále. Takže asi to bylo myšleno takhle ironicky. No samozřejmě, že veškerý islám, který bude importován, tak bude umírněný, to o tom nepochybujte. Všichni budete chodit s nožem v zádech, někdo vás bodnul, nějaký muslim, ale byl to umírněný muslim celé jednoznačně. A když nebyl umírněný, tak dámy a pánové, tak byl duševně nemocný. Jo, duševně nemocný. To znamená, že když někdo, tady asi jste sledovali, tady jak byly v Německu ty útoky na tom nádraží, na tom vlakovém, jak ten Arab, jak strčil pod vlak tu maminu s tím dítětem. To je kauza asi 2-3 roky zpátky, už je to starý. Nebo některé ty teroristické útoky, které probíhají, ty podání tím nožem, ty nožové útoky. Tak oni, vždycky ti pachatelé, tady německá prokuratura je označují, že byli prostě duševně nemoc. Jo. Takže to je klasika. A jinak prostě všichni jsou umírnění. Já vás upozorňuji, že všichni jsou naprosto umírnění. Kdo by řekl, že nejsou umírnění, tak budou mít na krku obvinění z xenofobie a budou mít problémy. Takže já to také říkám ironicky. Asi takhle bych na to odpověděl. Doufám, že Vítku jsem to pochopil dobře, tu otázku. Nebo jestli byla já nevím, to byla taková zvláštně položená otázka, jsem to tak pochopil. Takže asi takto, asi takto bych na to odpověděl. Možná vycházel, jasně, možná vycházel pan posluchač z toho, co říká samozřejmě pan Pjakin, že ano, že Čína převezme část moci globální, Írán také a umírní ty zhovadile, kteří jsou tady v Evropě, ale už máme další telefon, tak já ho hned beru. Svobodný vysílač, dobrý večer. Jste vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Václav z Anglie. Já jsem chtěl pana VK upozornit, že když mluvil dříve o věcech, že lidi málo čtou jeho články, anebo že administrátor říká, že to čtou tak prvních pár procent, nebo tak je aplikace T2S. Já jako kamionák si články poslouchám v audio verzi, takže vůbec nemusím číst, protože omlouvám se, jsem trošku pohodlnej, ale myslím si, že by tohle mohlo pomoct lidem, aby dočítávali ty články až do konce, aby se víc dozvídali. A za další jsem poslal Martinovi na WhatsApp stránku Velvet Ropes, je to všechno normální V, ne dvojité V, velvetropes.com a tam si můžou najít Billa Gatese, kde má baráky a tak dále.
jiní lidi, Trumpa jsem si tam našel a takový ty celebritky prostě světový, takže kdyby to někoho zajímalo, můžou se podívat a říkám, aplikace T2S, funguje to na počítači i na mobilní platformě, ale na tom počítači je to přes ty androidové emulátory, jako je Nox nebo BlueStacks a tak dále a tak dále. Já myslím, že možná pan VK by to mohl do budoucna třeba trošku víc, aby lidi víc ty články třeba četli a dočítali je dokonce. Takže to jsem jen chtěl na to upozornit. Díky moc. To 5G, to je pěkný svět, podívám se a lidi by měli víc o tom vědět a pak by se i víc, si myslím, proti tomu stavěli. Díky moc, mějte se, ahoj. Dobře, děkujeme. Hezký večer. Tak. Nuž, zazněla tam vůbec otázka? Halo, halo. Tak ne, nezazněla. Nezazněla. V rámci těch, já bych se jenom vrátil, pokud ještě nemáme další telefon, k těm umírněným muslimům, protože to je taková past, která se na nás praktikuje, na gojích v podstatě, na Evropané, kteří tomu nerozumí, protože takový umírněný, tolerantní, přátelský, nepraktikující muslim třeba se vetře do přízně nás, nevěřících, slouží oddaně a obětavě, získá si naší důvěru a tak dále, protože nevěřící nemají potuchy o tom, že existuje třeba al-Takia, což je systém, kdy vlastně muslim může lhát gojům nebo nevěřícím pro to, aby nějakým způsobem si získal naší důvěru a tak dále. No, v podstatě jsou tam i další popisy v rámci toho získávání důvěry, potom samozřejmě ta moc, kterou ti takzvaní umírnění muslimové předají těm radikálním, protože si ji jednoduše vezmou, to znamená, že za každý teroristický útok se budou omlouvat ti takzvaně umírnění, že to oni ne, že to vlastně dělají ti radikální. No, v podstatě to se bude opakovat stále v kratších cyklech, to bychom tady mohli popisovat, ale na to není čas, máme další hovor. Tak, dobrý večer, svobodný vysílač. Halo, halo. Halo, halo. Už ne, můžete. Hovorte. Počujete má bez nějakého? Ano, ano, hezký večer, můžete dobrý položit večer. Otázku. No, já jsem chcel iba akože nadviazať na to, čo som vlastne tak nejak upracne to, akože som sa vlastne nemobil nejaký ako sme už vlastne zažili, teda, že toto sú všetko také plato, veci a nakoniec to môže aj končiť tým, že si budem musieť uvedomiť ako tú vieru. Ako... No a vlastne návrh toho som sa chcel spýtať vlastne, že tam ako nehovorím ten Irán, ale hovorím ako to kresťanstvo je už také prehnité, hej, akože a ten islám je stále taký, ako taký žije, no akože ja nehovorím, že Irán to tu vládne centrum riadenia, ale hovorím o tom, že tá viera, ako tá viera. No a to to som trošku si. Ďakujem. Dobře, děkujeme. Hezky, VK, máš k tomu co doplnit, nebo půjdeme dál? No, víra, samozřejmě víra a církev nebo nějaké náboženství, to je diametrálně odlišné. Víra je hlavním motorem civilizace, to znamená, kdo má víru, tak může pokračovat, kdo nemá víru, tak nemá už ani smysl života. To znamená, ano, lidé si vlastně definují, nebo měli by si definovat nějakou víru v něco, co věří, a teď je otázka, ano, ta víra k nějaké vyšší, a teď k čemu, že jo? Víra. Víra není samovolná, víra je vždycky k něčemu upjatá, k něčemu ukotvená. To znamená víra v něco, anebo víra v někoho. A teď, nakolik má člověk schopnost vnímat konceptuální procesy, aby dokázal onu víru vlastně odlišit od naivity a stupidity, s odpuštěním, že to tak řeknu.
To je velice snadné, totiž lidi, kteří věří něčemu, zkrátka je na, takzvaně nasáčkovat a naorientovat je do nějakého procesu, na čemž konec konců jsou založeny všechny procesy řízení. Všechny jsou založeny na víře, mimochodem. Pokud se ptáte, jaká je největší víra na světě, tak kdybych dal kontrolní otázku, nikdo na ní správně neodpoví. Někdo řekne, že je to islám, že je to křesťanství, nebo jsou buddhismus, budete se teď hádat. Ne. Největší víra na světě, která je společná všem lidem, všem lidským bytostem, je víra, že bude líp. To je děsivé zjištění, samozřejmě já to chápu, ale ano, to je jediná víra, která vede celou civilizaci na této planetě vpřed. Kdybyste věděli, že zítra nebude líp, tak byste neměli smysl žít. Nikdo. Ani vy, ani rozvinuté země, ani rozvojové země, ani ten Afričan ráno by neměl smysl dál pokračovat v svém životě, kdyby si myslel, že nebude líp. To znamená, víra může být tedy v nějakou, řekněme, v nějakou víru, v nějaký, řekněme, křesťanský nebo řekněme, náboženský řádně, náboženský titul, ale stejně tak může někomu posloužit teď víra v to, že bude líp. To znamená, a tomu se většinou ani neříká víra, ale spíš naděje. A naděje mezi, nebo rozdíl mezi nadějí a vírou je do značné míry pouze semantický, nebo bychom řekli spíš jakoby jazykový rozdíl, než že by byl faktický, protože naděje, se říká naděje, umírá poslední, ale stejně tak víra žene člověka dál, stejně jako naděje. Vy můžete dát víru na vyšší stupeň, jako že to je víra, je to něco posvátnějšího, ale v konečném důsledku v tom hodnotovém, nebo řekněme, v tom chemickém emocionálním spektru, chemicko-emocionálním, co vám to udělá v mozku, ta informace, ta naděje nebo ta víra, tak ta víra je hlubší, dlouhodobějšího charakteru, ta naděje je většinou úsečně ohraničená na kratší dobu v něco. Nedokážete mít naději na něco dobu delší než. To znamená, že třeba máte naději, že si seženete lepší práci. To znamená, a ta naděje vám vydrží třeba půl roku, nebo rok, nebo rok a půl, než zjistíte, že opravdu je to na prd a ve vašem regionu prostě práce není a naděje vám skončí. Ale ta víra má delší přesah, většinou celoživot. Víra v Krista, víra v nějaké vyšší hodnoty a tak dále a tak dále. Někdo tomu říká jako krize hodnot. Hodnotová krize, takové moderní se teď říká hodnotová krize. Největší hodnotovou krizi teď můžete vidět v přímém přenosu ve Vatikánu. Vatikán, který byl unesený antikristem, teď vidíte hodnotové krize křesťanství, kde papež vyzývá a propaguje islám. To jste možná zaregistroval. No to by bylo na jinou diskuzi, na to nemáme čas, několikrát jsme o tom hovořili, ale jenom bych upozornil, že je velmi důležité při, řekněme, u posilování víry si uvědomit, do čeho chceme naši víru a naše emoce investovat, protože v dnešní době je to velice nebezpečné se ukotvovat k nějakým principům, k nějakým cílům, pakliže ty cíle nejsou prověřené nějakými věky. No a prověření těmito věky, to jsou skutečně jenom ty náboženské cíle, to znamená křesťanství a kdybychom chtěli být přesnější, říkejme víra v Ježíši Krista. To je, myslím si, asi takové to ultimátní postavit. To znamená to konečné, ke kterému by to mělo být vztaženo, aniž byste měli potřebu se dívat za, což teda mám potřebu já. A to ten, kdo se dívá za, tak ztrácí víru a ztrácí iluze. To rozhodně proto nebudu nikomu doporučovat. Pokud netoužíte, nebo nejste tak zvědaví, že byste strkali hlavu do tak hluboké králičí nory, kde vám někdo může ukousnout to, co tam je vevnitř.
to zdůrazňuji a upozorňuji. Takže takhle bych to ukončil a já vím, že to vždycky roztahuju tady ty odpovědi, ale jsou takové otázky velice komplikované, komplexní, takže dáme prostor dalším volajícím. Já bych VK ještě dodal před telefonem, že pozor, i si musíme dát velký pozor na politické strany a hnutí a tam se musíme právě dívat za, protože víme, že politické strany a hnutí jsou právě továrnou na lidské naděje, sny, tužby a iluze a pěstují v lidech jakési marné iluzorní naděje. Jedna strana, jedno hnutí chce třeba vypěstuje v lidech naději, iluzi o tom, že chce vystupovat z Evropské unie do 6 měsíců po tom, co se nepodaří splnit nějaké její cíle, tak chtějí vyvolat referendum o vystoupení z Evropské unie. Jiné strany zase chtějí Czechzit, jiné strany zase chtějí třeba něco jiného, zastavit třeba migraci, ale mluví třeba pouze o ilegální migraci, což víme, že migrace není ilegální, migrace je indukovaný proces, migrace je objektivní hlavně proces, to znamená, že jsou ti migranté legalizovaní tím vstupem na evropskou půdu, to znamená, o žádnou ilegální migraci se nejedná, je to jakási past. A právě to se snažíme na Alternativě dělat, abychom lidi přinucovali k tomu, aby se dívali právě za a nikoli, aby podléhali těm planým nadějím, tužbám těch politických stran a hnutí, které jsou továrnami na ty sny lidí, naděje na lepší život, anebo třeba i na nějaké otázky, do které vkládají naději v rámci toho politické strany nebo hnutí. Tak dáme prostor dalšímu posluchači. Ano, ano, už je nachystaný. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit otázku. Dobrý večer, zdravím vás tam všechny, tebe Martina, Vítku a VK, tady Adam Praha. Já se chci zeptat, že zítra má vyjít nový zákon, teď v úterý, no, a že ministr Vojtěch bude mít pravomoce bez souhlasu jako vlády vyhlásit opětovné nebezpečí pandemie, že tím zase může zavřít těm středním a malým živnostníkům dveře a zase budou vydělávat i velkokapitalistický frňákovci. Že se vždycky mají po ruce jako vyhlásit falešné jako pozitivní testy a že se údajně měli nakazit těma tím testováním, jak to bylo v těch stanech na těch ulici. No, to je všechno, prozatím budu poslouchat. Dobře. Taky Adame, Adame, děkujeme. Taky tě zdravíme, já jenom VK doplním, že dokonce, teď jsem zaznamenal zprávu, jenom velmi ve zkratce, dokonce nějakého statistika z Českého statistického úřadu, že v Česku vlastně vůbec neprobíhá žádná epidemie, protože ty početní parametry, a o tom vlastně jste psal minulý týden nebo předminulý, vůbec nebyly splněny. A to dokonce teď potvrdili Český statistický úřad, jo? Ano, to je velmi vtipný. A hned jsme byli obviněni, že prý to bylo čerpáno od nás. Jsem si přečetl na Českém rozhlase, prý to bylo od nás. No, že to je skandál, že čerpá z Aeronetu. Český statistický úřad už podle Aeronetu. Ano, přesně tak. Takže to je další prostě chucpe, takové macaté. Já říkám to ne, prostě znovu. Je třeba zopakovat jednu věc a jednu zásadní věc. Mluvili jsme o tom, já jsem o tom psal článek, že minister zdravotnictví, pan Vojtěch, že bude mít tuto pravomoc, když mu to schválí poslanecká sněmovna, teď nevím, jestli už mu to schválili nebo neschválili, ale bude mít tu pravomoc, že bude z titulu ministerstva zdravotnictví a ministra zdravotnictví mít právo vyhlašovat tady ta omezení ve jménu zdravotní ochrany, všeobecné zdravotní ochrany. Je to zcela jasné. A no ano, samozřejmě pán, který volal, má strach, že opět budou zavírat ty malé podniky a ty velké nadnárodní podniky s těmi nosatými budou dál rejžovat. Ano, přesně tak to bude. Přesně tak je to myšleno. Protože se nasunuje nový světový řád. To znamená, je to velká čistka, velké čištění, velké vymetání. Jenom ti velcí přežijí. A na koho se to svede, dámy a pánové? No pokud jste nás poslouchali, tak víte, na koho se to svede. Svede se to na virus. To, že nesmí být ti malí otevření, živnostníci, svede se to na virus. Ne na despoci, ne na diktaturu, ne na nasunování nadnárodního kapitálu a kontroly nadnárodních organizací nad vládou, která ochraňuje zájmy nadnárodního konglomerátu a potom dusí naproti tomu ty malé živnostníky tam dole. Ne, ne, ne. Svede se to na ten virus. Virus je ten, který za to bude moci. No a co se týče těch nakažených zdravotníků, že se objevují stále nové pozitivní testy.
No to mě nepřekvapuje. Česká republika totiž nakoupila testy v Číně, které jsou kontaminované. Jistě víte ten skandál z Tanzánie, do dneška se nevysvětlil, nikdo, Čína se k tomu nevyjádřila. Víte, kolik těch testů Česká republika nakoupila, ty miliony a miliony těch testů? Víte, kolik jich je a může být, neříkám, že je, ale kolik jich může být kontaminovaný? Když v Tanzánii pozitivně testovali kozu, ovci a dokonce i tropické ovoce, jako je papája. Chápete, víte, jak dlouho budou oni ty miliony těch testů takzvaně aplikovat? Budou ještě půl roku testovat občany a vždycky jim vyjde nějaký test pozitivní. No protože když je ten test kontaminovaný, tak chápete, tak vždycky vyjde nějaký pozitivní. A díky tomu bude moci ministr zdravotnictví pořád mít ruku na tom tlačítku, že někoho bude vypínat, nějaké podniky bude zavírat, nějaké živnostníky, chápete? No samozřejmě no, protože ten virus je o ním scapegoatem, to znamená obětním, překladu volným, obětním beránkem, který zkrátka má za úkol snést vinu za všechna ta opatření. Virus kvůli viru. Kvůli viru, že nemáte práci, že nesmíte mluvit, že nesmíte, že vás sledujeme, že se nesmíte shromažďovat, že nemáte práci, že nemůžete si nakoupit tohleto, že musíte mít zavřeno, to je všechno kvůli viru, se řekne kvůli zdravotní ochraně. Je to geniální, ale zároveň hrozné, odporné řízení na páté prioritě, chemicko-biologická, nebo potažmo můžeme říct zdravotní. Takže ano, pán jako to vystihl naprosto přesně. Dáme prostor dalšímu volejci. Jasně, jasně. Tak, jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý den, tady Vondráčková Marta. Já volám právě v reakci na pána, který volal přede mnou. On měl strach z toho schvalování zákona 258, nebo teda toho té úpravy za účelem likvidace epidemie nebo nebezpečí jejího opětovného vzniku. A chci říct, že schváleno to ještě nebylo, bude to právě na úterý 26.5. tuším, pokud to nebude v pondělí, teď nevím. Každopádně na tento den je svolávaný protest, takže kdo by měl zájem, tak může jakoby dorazit na Malostranský náměstí ve 12 hodin a budeme tam k tomu protestovat. Ta demonstrace samozřejmě není moje, ale jako pokud by někdo měl zájem tam pokusit se cokoliv udělat, tak může se dostavit, tak jenom takhle k tomu. A jde o to, že ten zákon upravuje opatření pro zvládání epidemie COVID-2, že jo, a vlastně dáme moc jednomu člověku do ruky vlastně, že jo. Takže kdo je proti tomu, tak bych poprosila, ať se dostaví ve 12 hodin, budeme rádi, když nás někdo podpoří. A děkuju. Dobře, dobře, děkujeme za info. A díky vám za všechno, mějte se hezky. Také, také. Naschledanou. Tak bychom třeba, pokud chcete se spojit s námi, my vám třeba budeme vysílat i promo na tu, na ten protest na svobodném vysílači nějakým způsobem, tak není problém nějakým způsobem to procesovat, tak pokud třeba máte zájem a tak dále. Já si myslím, že to je velmi důležité právě probouzet lidi v tomto směru. VK, co ty na to? No, celé jednoznačně. Všechno tady ta aktivita je pozitivní. Já jenom, aby vás tam nerozehnali policajti, nevím, kolik jsou tam teď ty limity na to shromažďování. Vítku? No, shromažďování i sociální vzdálenost, udržování právě těch 2 metrů. To právě, že v Německu, jak se probíhají ty demonstrace, tak tam to rozprášili právě díky tomu, že ti lidé neudržovali tu 2metrovou vzdálenost, sociální takzvanou. Na to já narážím, no. Takže... No. A plus samozřejmě počet lidí na jednom místě je další věc. Přesně. Tak, máme další. Máme. Hned ho zapneme do vysílání. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, Petru, v tu telefonu zdravím všechny. Mám dvě věci. Jednak bych chtěl sdělit výsledek mýho testu tady na tu záležitost, jestli můžeme zastínit třeba telefon proti spojení, tak já jsem udělal pokus, že jsem dal Xiaomi Note 7 do alobalu od Jakobsu a z druhého toho samého telefonu stejného typu jsem zavolal a ejhle, nespojitelný. Vyndal jsem a okamžitě se to spojilo.
Takže to je takový pokus. No, takže to je sáček. A to je právě to, že to je sáček na ten zips, na to zavírání, že jo? No, ono to není přímo se zipem, ale když to důkladně vohnu párkrát takhle, tak je to docela fest zavřen. Tak tam to neproleze. No vidíte, tak to je Xiaomi, tak to je dobrá značka, no. Tak se jde, no to je to jako normální kafe. Ale pak mám druhou věc. Já bych chtěl, a z toho vzejde dotaz. Teďko byla určitá série taková trapná, bych řekl, různých provokací od různých místních politiků z Prahy, pana Koláře, Novotního a podobných hřibů, kde to různě eskalovalo a jsou to hysterické takové věci, které nejdřív něco vyprovokují, odstavní pomník Koněva, potom si hystericky nasadí ochranky, dělají jako, že se hrozně bojí, jo, a pak dokonce vytvoří nějakýho ricíňáka ruskýho, ale nemají takové obavy ty pánové, který plní nějaký scénáře, že potom přijde ta poslední provokace fatální, která přijde od strany těch režisérů a mohlo by je to skutečně nějak, nedej bože, nic jim zlýho nepřeju, nějak fyzicky poškodit. Ano, to je dotaz. Samozřejmě, o tom jsem psal články dokonce, no. já jsem jak si na tom zauvažoval, článek si přečtu ještě, samozřejmě v té ten bude podrobnější, ale tohle je moje takový postřeh nějaký, nebo jako. Takže ano. Myslíte, že to je reální? Naprosto reálné, dokonce nejenom reálné, ale dokonce bych řekl, že to je součástí plánu, očekávaného vývoje plánu. Proto jsem několikrát v článcích varoval ony tři pány, aby si uvědomili, jak nebezpečnou zpravodajskou hru rozehráli. Protože oni jsou pouze figurky na té mocenské šachovnici. Oni jsou figurkami. A oni musí uvědomit si, že každá tady ta figurka v té mocenské hře má nějakou roli a může být v té hře vyřazena. Což má fatální důsledky. A to, že někdo jednu věc. Děkujeme za dotaz, mějte se hezky. Je skutečně. No, to je škoda, že jsem nemohl ještě něco podobného. Jasně, ale už máme málo minut do konce. Jenom krátce, velmi vyloženě krátce. Vidíte, Petře? No. Mm-hmm. Halo? No, tak. Ty pánové to si myslím, že nejsou tak hloupí, aby to nevěděli, jenomže oni se kdysi, někdy před časem, tak zavázali, že dneska z toho nemůžou vystoupit, takže já jim to nezávidím. To je všechno. Mějte se. Dobře, děkujem. Fajn. Máme 3 minuty do konce, VK, já tě jenom přeruším, prosím, už nevolejte, protože máme 3 minuty do konce, tak už budeme muset končit, aby jsme jaksi nepřetahovali dalšímu studiu, které po nás pokračuje, takže to jenom nakonec. VK, povídej. Já jenom si jenom tady na to reagovat, že ti tři pánové nejsou tak hloupí, že se něčem zavázali. To právě si nejsem jistý. Minimálně, když se dívám na Pavla Novotného, tak mám pocit, že tam asi došlo někde nějakému omylu někde ve vyšších sférách, ale tam rozhodně si nemyslím, že on byl někde něčím zaúkolovaný a prostě je provokatér. To je provokace. Ale už rozhodně si to nemyslím o Ondřeje Koláře. Tam už rozhodně ne, protože my jsme o tom přinesli článek na Aeronetu o propojení vlastně oné Peter Squire Box se to jmenovalo, nebo té právnické kanceláře v Praze, která udělala ten posudek zdarma na legalitu a legálnost odstranění sochy maršála Koněva, tak ten posudek dělala Squire Patton Box, tady ta kancelář. No a poradcem této kanceláře právnické je právě otec Ondřeje Koláře, Petr Kolář, bývalý velvyslanec České republiky ve Spojených státech a také v Rusku. Napojení na tuto americkou nadnárodní právnickou kancelář, která působí ve Washingtonu, to je prostě tak průhledné, tak neuvěřitelné, že tam já se přesvědčím, že opravdu je možnost si myslet, že se jedná o součást operativního propojení. Jsem o to přesvědčený, že ta možnost tam opravdu je. No, takže já bych tady to takhle ukončil, máme přesně 22 hodin
Já se s tebou loučím, Vítku, i s tebou, Martine, se všemi čtenáři a posluchači. Doufám, že se vám to dneska líbilo, že jste si našli čas, že jsme vás obohatili v tom správném slova smyslu informačně. No a že si najdete, doufám, čas i příští pátek po 19. hodině opět přineseme aktuální témata. Takže do té doby vám přeji nyní dnes krásný pěkný večer, no a později krásnou dobrou noc. Já se také připojuji, mějte se všichni krásně, děkujeme vám za obrovskou poslechovost dneska skutečně a my se budeme samozřejmě těšit i příští pátek, Svobodný vysílač je tu s vámi 24 hodin denně, takže zůstaňte s námi, pokud nás chcete poslouchat, budeme přinášet i další pořady, no i příští týden a příští pátek po 19. hodině jsme opět zpátky. Takže mějte se všichni krásně, ahoj Martine, ahoj VK a milí posluchači, taky si mějte hezky. Dobrou noc, případně hezký večer. Vítež, hezký večer, dámy a pánové, samozřejmě tady to je a na tu akci, tak jsem tady dohledal přímo na stránkách vlády koronavirus.mzcr.cz hromadné akce ve venkovních a vnitřních prostorách, mělo by to být to platné od 25. května, tedy od pondělka. Účast nejvýše ve stejný čas 300 osob, musí být zachován odstup mezi osobami nejméně 2 metry s výjimkou členů domácnosti, počítám, že společné domácnosti, tak jak to bylo i s těmi automobily, že? A je k dispozici, musí tam být někde k dispozici nádoba s dezinfekčním prostředkem na dezinfekci rukou. To je přímo tedy je materiál v PDF-ku od Ministerstva zahraničí, který najdete samozřejmě na stránkách vlády.cz, když budete hledat, tak jako jsem teď poslední minutu nebo dvě hledal já, takže to tady máte. Toť asi všechno, dámy a pánové, už nevolejte, prosím, ale samozřejmě ta pozvánka na tu akci platí a jdu okamžitě zavolat zpátky, protože číslo jsem si nenapsal, tak to jdu hledat. Mějte se krásně, Jarda Hladil je nachystaný se svým nočním proudem Rádia Meta a samozřejmě ráno bude startovací takové to dopoledne z Rádia Meta, zase novinky, informace a reprízy dnešních pořadů. Takže dámy a pánové, mějte se krásně, naslyšenou a samozřejmě v lepších časech a případně tedy v úterý, kdy budete mít čas na viděnou za bezpečnostní to opatření. Tak víte, že se to musí dodržovat, tak já teď budu šeptat. Mějte se krásně a opravdu teď už dobrou noc a jenom takovou děkovačka na závěr. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.